No, dámy a pánové, vše je jen na vás. Já vás zdravím a vítám ze severozápadu Čech, z královského města Kadaně. Vás zdraví a vítám tedy už Martin Marcikán. My si tady počkáme, až se nám připojí Vítek a pan VKáš. Vítek, náš to redaktor, a samozřejmě VKáš, šéf redaktor z pravdajského serveru aeronet.cz. Tak super, já je dám do vysílání. Halo, slyšíme se? Ano, slyšíme, zdravíčko, zdravím, pěkný páteční večer přeju. Výborně. A VK? Tak VK tady před chvíličkou byl, nevím, jestli to stihl. No, halo, slyšíme se? Jo, už je tady, výborně, výborně, teď jste mě překvapili, pánové. Tak nebudu dávat znělku, nebo mám pustit znělku, ale musím upozornit, že mi Skype prolíná neustále tedy do vysílání, takže nevím. Máme zpoždění, tak se asi na to pustíme a pak to tam střihneme nějak do toho znělku, stejně bude v pauze. Tak pánové, je to vaše, přeju příjemný večer. Dobře, Martina, děkuju. Já nevím, čím jsme tě překvapili, možná, že jsme tady trošku dřív než obvykle. Já nevím, kolik je teda přesně hodin. 19.22, no to je strašný. Tak, no to bych neřekl, že jste tady dřív než obvykle. Pustíme se teda, tenkrát je to i moje vina, protože jsme potřebovali projednat ještě z VK nějaké interní věci. On tady byl včas, takže musím omluvit, že tentokrát není vina na jeho straně, abychom pořád neházeli věci na VK, že on za všechno může. I za nějaké politické problémy, že VK může za všechno, může Aeronet. Nicméně VK, zdravím tě, přeju taky hezký večer. No, ahoj Vítku, já tě také zdravím na Velký pátek, velikonoční, největší křesťanský svátek v celém roce. Zdravím i Martina, no a samozřejmě všechny posluchače Svobodného vysílače CS a všechny čtenáře Aeronetu.cz. Pondělním požárem pařížské katedrály Notre Dame se zabývá 5 desítek policejních vyšetřovatelů. V pondělí vyslechli na 30 svědků. Především dělníky, kteří pracovali na opravách chrámu, a pracovníky ostrahy. Další výslechy probíhaly ve středu a policisté zatím nemají kvůli bezpečnosti, to je velmi zajímavé, přístup dovnitř památky. Úřady už v pondělí sdělily, že oheň podle předběžných zjištění vznikl neúmyslným zaviněním. Ono je totiž velmi úžasné, jak tohle mohly úřady tak hned brzy vědět, takhle rychle, navíc když si uvědomíme, že až doteď do pátku vyšetřovatelé nemají přístup dovnitř té památky, dovnitř katedrály Notre Dame, ale i přesto úřady věděli v pondělí, ještě než ten požár začal hořet, nebo ještě předtím možná, než začal hořet, tak už předtím, než ten požár vypukl, tak věděli, že to nebylo cizím zaviněním. Podle nezávislých odborníků požár vypukl nejspíše v souvislosti s projektem renovace špičky kostelní věže. Vyšetřovatelé procházejí množství důkazů, aby zjistili, zda příčinou byla lidská chyba nebo technické selhání, i když ty úřady už pondělí předběžně věděli, že nešlo o cizí zavinění. No, policie nebo policisté dávají dohromady sled událostí, kamerové záznamy a seznamy svědků. Nicméně požár v Notre Dame VK není prvním požárem, ale už druhým takového rozsahu během jediného měsíce, že? Ano, samozřejmě, tak nebo během 30 dnů, lépe řečeno, jako jeden měsíc ve smyslu časového období. Protože už vlastně v polovině minulého měsíce, 17. března, v Paříži začal hořet jiný kostel, ale velmi známý, mediálně známý, kostel svatého Sulpicia. Ten si střihnul de facto hlavní roli v hollywoodském trháku Šifra mistra Leonarda. A to hned otevírá úplně jinou souvislost, protože Šifra mistra Leonarda je film, takzvané programovací video, které odhaluje a otevírá otázku takzvaných templářů a jejich úlohy, která je do dneška Vatikánem zapovězena, je v vatikánských archívech důsledně střežena jako jedno z největších vůbec tajemství katolické církve. Templáři, a to je důležitá věc, a mimochodem budou některé informace i v té nové knize, která už se kvapem blíží samozřejmě, tak měli speciální a zvláštní úlohu, oni byli strážci určitých artefaktů. Velmi významných a dalo by se říct až okultních artefaktů. Jedním z nich bylo kopí osudu, druhým z nich byl svatý grál a třetím byla takzvaná archa úmluvy.
Tyhle ty tři mocenské nástroje, které vlastně de facto můžeme označit za nástroje moci světové vlády, disponují velmi silnou, můžeme říkat, jinou silou, která přesahuje, řekněme, námi běžně vnímané fyzikální zákony. Z mnoha, mnoha důvodů. To nebudeme teď rozobírat. Nicméně, všechny vlády, všechny velké říše, všechny diktatury, všechny mocné země, velmoci usilovaly a dodnes usilují o vlastnictví těchto artefaktů. Nejlépe pro ně, samozřejmě nejlépe by bylo, kdyby byla vytvořena takzvaná svatá trojice. Svatá trojice moci, tvořená archou úmluvy, kopím osudu a svatým grálem. A zatím tomu tak není. Žádná země nemá všechny tyto tři. Kopí osudu bylo na konci druhé světové války odcizeno Američany a odvezeno z Německa do Spojených států. Svatý grál se nachází v Rusku a pokud jde o archu úmluvy, ta je největší záhadou. To bude v té knize mimochodem. A protože na to teď opravdu nemáme čas, to bychom zacházeli úplně do jiné tématiky. Důležité ovšem je, že v poslední době se začínají objevovat všude v procesech řízení signály, které odkazují z nějakého důvodu, to si můžeme potom vysvětlit, na odkaz templářů, templářských rytířů, což byla de facto, řekněme, síla, která se sam nebo sebe sama definovala jako řád Krista. To znamená strážců jeho odkazu, jeho moci. A my, když se podíváme na poslední události, řekněme obecně v globálním pohledu, no tak před měsícem a něco došlo k události na Novém Zélandu, kde střelec Brenton Tarrant za zvláštních okolností provedl útoky na dvě mešity a postřílel tam více jak 40 lidí, tedy údajně, protože my jsme to probírali v našich článcích na Aeronetu a je tam mnoho otazníků a vypadá to jako, na jako manipulace a jako de facto něco, co bylo sehraného, ale co je důležité, Brenton Tarrant měl své zbraně a dokonce i svoji výstroj pomalovanou takovými jakoby znaky, nápisy, jmény osob, ale a hlavně symboly různými runami a, co je důležité, na svém batohu jako ústřední symbol měl odkaz na takzvaný slovanský symbol, říkají slovanský symbol věčnosti, respektive věčnosti života, trvání takzvaného věčného cyklu. A to je symbol slovanského kolovratu. Tenhle ten symbol bývá někdy vykládán také jako černé slunce. Ano, ano, dá se říct, že ano, černé slunce, nicméně pozor, symbol výkladu slovanského kolovratu jako černého slunce je výklad, který zavedla nebo pozměnila okultní organizace Thule, která měla velmi výrazný vliv na vznik nacistické NSDAP a především ta linie vlastně společnosti Thule byla napojená na Heinricha Himmlera, který sám o sobě byl jedním ze zasvěcenců a jedním z členů, řekněme, určitých struktur, který měl komunikaci nad takzvanými jámami Mahrálu a pověřoval své lidi, aby zajišťovali na okupovaných územích říše, mimochodem i v Československu, přístup k těmto komunikačním branám. A tohleto zase bude i do určité míry rozebráno v té nové knize, protože zase to bude přecházet do určitých jiných rozměrů a rozsahu. Nicméně
usilovné pátrání po takzvaných mocenských artefaktech, které mají vztah anebo zpětnou vztažnost k Ježíši Kristovi, jsou hlavním a ústředním bodem všech světových velmocí dnešní i minulé doby. To znamená, je to něco, čím chtějí disponovat, protože to je to obsaženo nebo obsahuje to obrovskou moc, ale nikoliv z hlediska, řekněme, našich běžných fyzikálních vztahů a souvislostí, ale především vztahů okultních, které mají hluboké přesahy do úplně jiných forem, řekněme, fungování tohoto světa a těchto světů, abychom byli přesnější v množném čísle, protože samozřejmě nežijeme v jednom světě, ale jsme pouze součástí jedné iterace takzvané reality tohoto světa. V okamžiku, kdy usneme každý večer, tak se přesouváme do úplně jiné iterace, aniž bychom si to uvědomovali. Když zemřeme, přesouváme se do taktéž jiné iterace a takzvané časoprostorové iterace mají pouze různé formy, které umožňují interakci s prostředím. To by bylo na velmi dlouhé vysvětlování. V té knize to bude mnohem lépe vysvětleno a na to opravdu nemáme čas. Každopádně, abychom se vrátili k tomu hlavnímu tématu. Templáři jsou největším tajemstvím Vatikánu. Je to ten největší kostlivec, kterého Vatikán má ve své skříni. A proč? Protože Vatikán je dnes unesený satanem. Vatikán v dnešní době je řízený antikristem. A musíme to říct dnes na Velký pátek a znovu to zopakovat, protože možná jste zaregistrovali, co udělal papež před několika dny, když znovu líbal nohy uprchlíkům. Znovu to udělal. Jak říkají Američani, he did it again. A je to samozřejmě plivnutí do tváře všem křesťanům, protože on uděluje de facto požehnání i bojovníkům Islámského státu. Dva z nich byli bojovníky Islámského státu, bývalými bojovníky. A papež jim líbá nohy. Proto on je satan. A všechno, co stělesňuje dnes Vatikán, je dílem satana. Reprezentuje satana jako takového. A proti těmto procesům byli ustanoveni templáři. Oni měli chránit Kristův odkaz. Oni neměli dovolit, aby se z víry v Krista a ve spasení skrze Krista stal biznis. No a církev, co je to církev? No, v dnešní době to je samozřejmě biznisová záležitost. Církve neodvádí žádné daně, daň z příjmu, daň z ničeho, jsou osvobozeny, jsou to největší korporace na světě, takže je to proces, který je do značné míry nazývaný jako někdy židokřesťanský, přitom je to největší blasfemie, která vůbec může existovat, protože si všimněte, jak mnoho politiků říká, že je třeba zachovat v Evropě takzvaný židokřesťanský odkaz. No prosím vás, to je chucpe a to je oxymoron, který zahrnuje dvě věci, které se vzájemně vylučují. Byli to Židé, kteří nechali ukřižovat Krista. To je to, co se dnes ani na Velký pátek v médiích nesmí říkat. Židé ukřižovali Krista. Židé ho prodali římskému Pilátovi. Oni za 30 stříbrných. To znamená, dnešní den je připomínkou úplatnosti židovského národa,
pokřivenosti a zvrácenosti židů a dnešní den je připomínkou toho, co se stane každému, kdo se dostane pod ruku židům. Nechali Krista ukřižovat. Oni. A všichni to víte moc dobře, tedy asi ne všichni, nebo mnozí, jak došlo k ukřižování Ježíše Krista. To bylo tak, že Ježíš Kristus byl velmi dlouhou dobu mezi takzvanými občany tehdejší Judeje označován za nového krále, za proroka, za někoho, kdo káže v tehdejší době neuvěřitelné věci, spasení skrze vlastně jeho osobu. A to samozřejmě vadilo židům, protože tehdejší farizejové, to znamená správci tehdejší Judeje, protože oni spadali pod římskou moc tehdy, tak oni se báli, že tento člověk, že by mohl převzít jejich moc. A proto farizejové se ho chtěli zbavit. A proto naléhali na Piláta Ponského, aby nechal Ježíše Krista ukřižovat. Proto dodnes se vypráví lež, židovská lež o tom, že Pilát Ponský a zlí, hnusní Římané, že nechali ukřižovat Ježíše Krista. Není to pravda. Ježíš Kristus byl ukřižován na nátlak tehdejších židovských farizejů a tehdejších zástupců židovské moci. Protože se báli, že on převezme jejich moc. Že oni přestanou mít tu kontrolu nad lidem Judeje a že Řím si vybere za správce tohoto prostoru Ježíše Krista jako nového vůdce židů. To je to tajemství, které se dnes nesmí vyprávět ani na Velký pátek. To znamená, že kdykoliv řekne nějaký politik ten blábol, ten nesmysl, tu blasfemii o tom, že musíme usilovat o záchranu židokřesťanského prostoru, tak by si měl dát pár facek, protože to je blasfemie. Žádný židokřesťanský koncept neexistuje. Existují židé, existují křesťané, existují muslimové a další. Ale neexistuje žádné propojení hodnot, systému, řekněme, liturgických procesů, nic takového neexistuje. Jediná věc, kterou mají židé a křesťané společného, to je důležité, je Ježíš Kristus, kterého židé křesťanům nechali ukřižovat. To je jediná věc, která je společná. No a tohleto, když někdo někdy řekne teď v dnešní době, tak okamžitě dostane nálepku antisemity. A proto nebojte se pojmenovávat tyto věci pravými jmény, pravými názvy. Dnešní den je připomínkou toho, jak židé zavraždili a nechali ukřižovat Ježíše Krista. To je připomínka dnešního dne. Nic jiného. To není. A samozřejmě, že dnes už mnoho lidí to ani neví a považují Velikonoce jako za formu nějakého volna, jakéhosi svátku, konzumního, já nevím, vypnutí, že se nejde do práce a takhle, ale pravda je taková, že to je pouze takové jakoby povídání, oříkání, zapovídávání něčeho, odsouvání pozornosti od souvislosti. Dnes už to neuslyšíte tak, jak se to říkalo dříve, třeba ještě před rokem 89 a tehdy se nebáli třeba ještě kněží tehdy mluvit o právu a mluvit o pravdě a kdy kněz řekl, připomínáme si dnes smrt mučedníka, připomínáme si smrt Ježíše Krista, který vinou židů
zemřel na kříži a vzal na sebe vinu za celý svět, za celé lidstvo. Znamená vinu židů. No to už dnes neuslyšíte, to je zakázáno. Všechny křesťanské organizace, katolíci to mají zakázané z Vatikánu, všechno je zakázané. Nesmí se už židé nikde zmiňovat. To znamená co? To znamená, že Vatikán byl unesen židy. Proto dnes máte vysvětlení pro to, proč papež líbá nohy muslimům a teroristům, protože to je nástroj židů na islamizaci Evropy. Mluvili jsme o tom minulý týden. Proto teď se jakoby dostávají na přetřes v rámci takzvaného boje o světovou vládu některé symboly takzvaných odpůrců, i když musíme si to potom rozebrat, nebo na to asi nebude čas, ale ty symboly, které se objevují v poslední době, které odkazují na templáře v poslední době, to znamená jak v Christchurch, v případě Brentna Taranta, tak i jsme viděli odkazy na určité zednářské modely teď právě v Paříži, to znamená ten první kostel svatého Sulpicia, který vlastně byl hlavní předlohou pro film Šifra mistra Leonarda, kde se to odehrávalo, vlastně ten začátek, tak tam je to všechno krásně vidět a ono se ukazuje, že jakoby snaha vynášet příběh o templářích se dostává do jakéhosi mediálního zájmu. No a ještě jedna třetí připomínka, že symbol templářů se objevuje i v novém videu nebo videoklipu od tady německé kapely Rammstein v té skladbě Deutschland, kde vlastně je to přímo jakoby extrahované a dotažené úplně do důsledku, kde je vidět, co se děje, nebo jaký je symbol a úloha templářů a jakým způsobem oni jsou dnes pomlouváni a popliváváni. V tom videu je vidět, jak ta saracenská bojovnice s tím kopím, která jakoby symbolizuje islamizované Německo, doráží tím kopím na zemi ty ležící templáře. No a dámy a pánové, jsme zase u toho. Jaké je to kopí? No samozřejmě kopí osudu. Dobře se dívejte na to video. Všichni ostatní tam jako nějakým způsobem figurují, ale ona nemá na té hromadě na začátku toho videa, ona nemá v ruce žádný meč, jak by se dalo očekávat. Ona má v ruce kopí, kterým doráží na zemi poražené templáře. To se podívejte na to video. Je to na začátku. A na konci, teprve až na konci ona, když drží tu hlavu, tu uříznutou hlavu Arminia, tak ona tam zvedá ten meč na konci toho videa. Tam už má meč v ruce. Ale to video začíná tím, jak stojí na hromadě pobytých templářů a v ruce drží to kopí, kterými jednoho z nich na zemi doráží. Nemá meč samozřejmě a kopí, jaký je to symbol? No kopí je používáno jezdci na koních. Kopí není používáno bojovníky nebo rytíři. Ti používají meč nebo používali meč. Jo, to je samozřejmě nesmysl, historický nesmysl. Nicméně ona má to kopí v tom videu jako symbol pro ty, kteří to vidí, kteří znají souvislosti. To znamená kopí osudu, které ochraňovali templáři, ona zaráží a doráží jim jednoho z těch templářů, kteří tam leží na té zemi. To je symbol. No, to jsou úplně děsivé souvislosti, které oni zamontovali do toho programovacího videoklipu. Rammstein samozřejmě, oni mají přístup k informacím syndikátu, oni byli už jednou použiti pro vyslání symbolu o tom, že Američané nikdy nebyli na měsíci v tom videu Amerika, nebo ke skladbě Amerika, kde tam vlastně ukazují, jakým způsobem to bylo zinscenováno a zfalšováno a tak dále a tak dále. To znamená, že oni jsou vybráni z nějakého důvodu, aby přinášeli a respektive vysílali vzkazy o těchto
souvislostech. To znamená, vidíte, že v poslední době najednou se objevují symboly jakoby všech těch templářů a jako, jaký to má smysl. Z jakého důvodu? No, protože se, jak se říká, urychlují procesy a mění se osudy celé Evropy a čekají nás obrovské změny v celé Evropě. Mohutné změny v celé Evropě. No a první změna nás čeká hned po evropských volbách. Ta změna bude šokující pro voliče v České republice, pro voliče alternativy, bude šokující ve Francii pro voliče alternativy, ale v konečném důsledku bude šokující pro voliče mainstreamových stran, protože dojde k neuvěřitelné události. Nebudu ji prozrazovat, to už by bylo velmi nebezpečné o tom mluvit. Počkej, ale... Tak, a ty vytváříš nebo zbuzuješ dojem, že něco víš, nechceš prozradit, že kdyby se to třeba nevyplnilo, tak by si mohl říct, ale vždycky já jsem to nechtěl. Ano, přesně tak, ale ono to bude potvrzené v té knize, jo, mimochodem, takže tam je to uvedené, ale já opravdu nechci teď momentálně jako v někom zase něco vzbuzovat, abychom zase nezavdávali, a to opravdu nechci, abychom nezavdávali důvody k pomluvám a k útočení proti svobodnému vysílači a nebo proti Aeronetu na nějakých nejmenovaných jiných médiích, kde proti nám za peníze útočí a obvinují nás za to, že přinášíme pravdu a že přinášíme informace o tom, co se děje. Mimochodem, budeme o tom dneska mluvit a bude to mít velkou souvislost s operací Gladio. K tomu článku se samozřejmě dostaneme. Tak ta událost se bude vztahovat po volbách k operaci Gladio. Velmi výrazně. A samozřejmě, že i v tomto ohledu je třeba se podívat především, nebo je třeba se dívat především na to, jakým způsobem dnes dochází ke změnám určitých hodnot a donedávna ještě uvažovaných, řekněme, jakoby hodnotových rámců, které byly naprosto nepřekročitelné. To znamená, někdo řekne Velikonoce, svátek Krista, ukřižování, je to něco, co bylo dlouhodobě tradicí. A teď co přijde? Najednou přijde vyhoření katedrály Notre Dame pár dní před Velikonocemi. A najednou se začínají objevovat informace o tom, že vlastně, jestli by měla být katedrála Notre Dame obnovená v tom smyslu a v té podobě, jaká byla, nebo jestli by měla katedrála Notre Dame být obnovená v moderním stylu, která bude charakterizovat multikulturní náboj Francie, jak zaznělo včera v tom diskuzním pořadu na francouzské televizi. Takže oni chtějí udělat z Notre Dame nějaký mix kostela, mešity, já nevím, nějakého stánku, něčeho. Chápete? A jestliže nebudou jednotlivé politické strany usilovat o vystoupení z Evropské unie, protože Evropská unie je garantem těchto islamizačních procesů, no tak potom jednotlivé národy celé Evropy zaniknou. Zaniknou jejich státnosti, zaniknou jejich hranice, jejich kultury, jejich, řekněme, hlavní, řekněme, sociální rámce, to znamená rámce výchovy, rámce vzdělávání. To všechno bude zničeno a zlikvidováno. No a my se k tomu dostaneme, k čemu došlo ve Francii. Ze strany Národního shromáždění, respektive Národního sdružení Marine Le Pen, co oznámili předevčírem. Takže k tomu se ještě dostaneme a já bych jenom tady to uzavřel a k té věci zapálení katedrály Notre Dame bych jenom řekl to, co už jsem mimochodem uvedl i v tom článku, že v téhle chvíli a v tomto okamžiku probíhá proces likvidace bílé Evropy. Likvidace symbolů Evropy. A ty symboly, které přijdou po volbách, ty to potvrdí.
To znamená, jestliže dneska ještě říkáme o Evropě, že slaví nějaký křesťanský svátek, po volbách do EU už to tak být nebude, už to tak být nemusí, už to tak nebude. Takže jak je možné tomu jedině zabránit? No zabránit je tomu je možné jedině tak, jak už jsme říkali několikrát v našich pořadech a neustále to opakujeme, že je třeba, aby bylo umožněno pro národním kádrům prosazovat národní doktríny, které se staví a opírají o tři základní pilíře. Vystoupení z EU, vystoupení z NATO a naprosté odstranění procesu národního řízení od židovského kaganátu. Na všech úrovních státu, na všech úrovních života a na všech úrovních společnosti. Od bank, bankovního sektoru, přes průmysl, přes spotřební oblast, spotřební sektor, přes jednotlivé body národní infrastruktury. Protože pokud nebudou tyto kroky přijaty, tak součástí procesu v Evropě jsou zániky národních států. Tím je to dané. A proč je to dané? To je napsáno v tom článku o procesu Gladio. K tomu se dneska ještě také dostaneme. A lidé už si začínají všímat, že se kopírují důkladně a opravdu bez jakékoliv pochybnosti procesy tady ze západu, to znamená z Německa, z Francie, kopírují se do České republiky a dostávají se do programových nábojů a programových výroků všech stran, včetně těch rádoby alternativních. A to je ta tragédie. A proto musíme o tom přinášet informace, proto o tom musíme přinášet články a musíme o tom povídat v našich pořadech na rádiích. Proč? Z jakého důvodu? Protože až po volbách do EU ty procesy začnou probíhat, tak bychom měli dluh, který už bychom nemohli zpětně splatit. Všichni by nám říkali, proč jste o tom neinformovali, proč jste o tom nemluvili. Měli jste o tom informace, mlčeli jste. Proč jste nás nevarovali? Říkal, že něco víš a řekneš to až po eurovolbách. Tak když to víte, to, co přijde, bude symbol. To není politické rozhodnutí, abys mě pochopil. To je symbol. To znamená, to nebude mít vliv, jako že někdo něco bude rozhodnuto a najednou se zdraží brambory a zdraží mlíko. Jo? I když teda brambory prý už jsou u vás hodně drahé. To už je tohleto. Ne, to bude symbol. To bude symbol a já chci, aby lidé ten symbol viděli sami a aby ho pochopili, protože mnozí z nich potom se Aeronautu omluví za všechny ty útoky v souvislosti s tím, co přinášíme za články. To znamená, že se snažíme lidem ukazovat tu cestu, kde je opravdu pravda. To znamená nedělat takovou tu politiku nebo řekněme ten mediální přístup, že se postavíme na stranu někde někoho a budeme ho chválit a budeme ho mazlit a budeme se tvářit, že všechno je jakoby all right a ve skutečnosti potom vidíte, když se podíváte na ruce těch politiků nebo pod jejich ruce, to je lepší, tak tam uvidíte prostě černoty. A od té černoty ty ruce jsou potom umazané, upatlané, ušpiněné. A kdo se odváží o tom přinášet informace? No, jedině alternativa, která usiluje o hledání pravdy a souvislosti, to znamená pravá, nezávislá alternativa. No a to se ne každému může líbit, já tomu rozumím a každý je svého štěstí strůjcem. Každopádně, když skončí den a zapadne slunce, tak to zúčtování potom má nakonec každý sám se sebou. A každý se s ním potom musí vyrovnat. Nikdo to za něho dělat nemusí, protože k tomu dojde automaticky u každého člověka. Každý sám se potom s tím bude muset vyrovnat, jestli bylo správné si něco namlouvat a věšet si nějaké bulíky na nos a tvářit se, že je všechno krásné, všechno nádherné ve chvíli, když jednotliví garanti
záchrany národních zájmů, mění své volební programy takovým způsobem, který odpovídá zájmům ustanoveným na schůzce Bilderberg v roce 2012 v Chantilly, Virginii, kde byl přijatý koncept a plán takzvané nulté priority řízení, proces Gladio. K němu se také dostaneme ještě dnes večer, mimochodem, nebo jak říkám, bude to velmi zajímavé, ale já už ti dám slovo tobě, Vítku, a aby si také k tomu něco řekl a pustíme se asi do nového tématu, jenže máme 56, tak by tam byla asi nějaká přestávka. Přesně tak, dáme přestávku VK a potom se pustíme právě do procesu Gladio o tom, co se odehrává ve Francii, což mnoho lidí zůstalo s otevřenými ústy zírat naprosto v šoku. Nicméně ještě bych dokončil právě Notre Dame, protože spisovatel a publicista Alexandr Tomský prohlásil: ničení v kostelu bere muslimská mládež ve Francii, Německu nebo Skandinávii jako sport. Katedrála z hroby francouzských králů se nachází v muslimské čtvrti a církevní slavnosti i mše se odehrávají ve Francii pod policejní ochranou, sděluje Alexandr Tomský na okraj pohromy francouzské národní katedrály Notre Dame. Ovšem ve Francii se to útoky na kostely a křesťanské symboly jenom hemží. Podle zjištění angloamerického think tanku Gatestone Institute dochází ve Francii v průměru ke 2 útokům na kostely denně. Já to zopakuji, ke 2 útokům na kostely denně. A četnost narůstá. Celkem Francie eviduje 1063 útoků na kostely a křesťanské symboly, kříže, sochy a tak dále. Takže to jenom, abychom si utvořili obrázek, jakým způsobem je dnes Francie. My jsme tady měli minulý rok i útok v Olšanech na pravoslavný kostel, kdy byl také pokreslen symboly, to si mnozí z nás jistě vzpomínáme, v souvislosti s, snad právě s ruskými, jak se jmenují ti noční vlci, ruskými nočními vlci, kteří tu zase opět budou a kteří vyznávají právě pravoslavnou víru. To znamená, že možná můžeme očekávat tento rok totéž. To znamená, že tyto věci z Francie, z Německa a Skandinávie se postupně můžou přesouvat právě do České republiky. Čím více muslimů tady bude přítomných. Takže to jenom bych uvedl nakonec a asi bychom si dali právě tu pauzu, abychom nepřesahovali a potom se pustíme právě do procesu, který se odehrál, velmi šokujícímu procesu, který se odehrál v Národním shromáždění ve Francii. Takže Martine, dáme si písničku. Dobře, dobře, řekněte jenom, kolik potřebujete času. Já žádný, VK asi 8 minut, takže v průměru 4 minuty každý. Dobře, tak já tam vyplním. Jdeme na to. Tak, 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 dámy a pánové, to byl tedy Suveréno a jeho píseň Dost. A Vítek by už měl být nachystaný, tak zjistíme, jestli i VK je už nachystaný. Ano, ano, jsme tady. Ano, jsme tady. Výborně, je to vaše. Tak, díky, Martine. Tak, VK, pojedeme další téma, které jsme avizovali před písničkou. Marine Le Pen zradila francouzskou alternativu. Její strana, Národní shromáždění, zrušila 2 základní pilíře volebního programu. Už nechce Frexit a vystupování z Evropské unie a nechce ani odchod Francie z eurozóny a návrat k franku. Francouzi si prý už na euro zvykli a Evropská unie má výhody, pro které se vyplatí v Evropské unii zůstat. V reakci na to ze strany odešla pravá ruka Le Penové, která tvořila hlavní politický program Národního sdružení, Florian Philippot. Co se vlastně stalo ve Francii, nebo co se vlastně přihodilo ve Francii, VK, protože vedle požáru Notre Dame je tohle už další šlupka v řadě, jakého nebo součástí jakého procesu je v podstatě tento drobný střípek, který možná mnohé udiví, ale je to součást jakéhosi většího procesu, právě procesu Gladio, který je akronymem vůbec, co to znamená a v podstatě, jakým způsobem se to odehrává nejenom tady ve Francii, ale samozřejmě v Německu, AFD, o které tady neustále hovoříš právě v součástí tohoto procesu, ale i v České republice a v dalších zemích. No, tohleto, co se objevilo ve Francii, to znamená rozhodnutí Marine Le Pen a její strany, že přestane usilovat o vystoupení Francie z EU a že přestane usilovat o vystoupení taktéž z eurozóny, to znamená, že by Francie odešla od používání eura a vrátila se zpátky k franku, tak je důsledkem procesu, které byly nebo které se dají
popsat jako součást takzvaného procesu globálního řízení GLADIO, Global Adjustment in Operation, nebo in Operations, to znamená globální úpravy v procesech řízení. A tenhle ten projekt nebo plán na realizaci tohoto projektu byl přijatý a navržený na schůzce skupiny Bilderberg v Chantilly ve Virginii v roce 2012. Tam se tehdy řešila velká řada otázek, řešila se tam globalizace, řešilo se tam globální oteplování, řešilo se tam obnovení vlastně důvěry v bankovní sektor po prodělané krizi po roce 2008 a tak dále. Tam bylo mnoho témat, ale jedním z nich bylo, jakým způsobem zabránit procesům, které proběhly v roce 2009 a 2010 na Islandu. Proč? Z jakého důvodu? Možná, že si vzpomínáte, k čemu na Islandu došlo poté, co vypukla tzv. Hypoteční krize v roce 2008. Stejně tak, jako ve všech ostatních zemích, to znamená Spojené státy, ale i Evropa, Evropská unie, tak i občanům Islandu bylo nařízeno mezinárodními bankovními kaganáty, to znamená Židy, aby důsledky krize, hypoteční krize, aby kryly takzvaně z kapes daňových poplatníků. To znamená, aby občané si utáhli opasky, aby došlo ke zmražení růstu mest, aby došlo ke snížení všech vlastně takzvaných mandatorních výdajů a aby jednotlivé země takzvaně provedly bailouty ztrátových bank. To znamená, aby to, že jednotlivé banky nezodpovědně půjčovali peníze a přivedli ke krachu vlastně své vlastní ústavy bankovní, tak aby toto platili jednotliví občané. No a tohle to fungovalo všude. Ve Spojených státech americká vláda provedla bailouty bank. V Evropě, tady v Německu taky samozřejmě. A všude to fungovalo, ale někde narazili. Narazili na Islandu. Na Islandu totiž lidé vyšli do ulic a vymohli si a vydupali si na tehdejší islandské vládě úplně něco jiného. Tehdejší rozhodnutí vlády a rozhodnutí islandského parlamentu, že za hypoteční krizi nesou odpovědnost přímo jmenovití bankéři islandských bank, kteří za ní nesou zodpovědnost, a jelikož tito bankéři jsou zaměstnanci nadnárodních bank, tak za veškerou zodpovědnost za krachy a za takzvané defaulty hypoték a za všechno tohleto, že nesou zodpovědnost domácí a zahraniční banky, které musí Islandu a islandským občanům nahradit veškeré škody, které byly způsobené bankovními spekulacemi židovských bank. A to byl šok. Jistě možná si pamatujete, jak byly tehdy ty záběry, jak bankéři utíkali v soukromých letadlech z Islandu, jak utíkali a přetahovali se na těch schůdkách k těm letadlům o místo, jak tam mezi sebou se přetahovali, kdo bude první v letadle. No, to bylo něco neuvěřitelného. No, prostě úplně utíkali, protože oni se báli, že budou zatčeni. No, a to byl problém. Obrovský příklad, byl to precedens. A proto globalisté, znamená rovná se světoví sionisté, museli na toto reagovat velmi důsledně. No a ta reakce přišla v rámci koncepčního plánu, který byl schválený o vlastně 3 roky později, v roce 2012 na schůzce Bilderberg v Šantilách. Protože po analýze situace na Islandu se ukázalo, že nestačí kontrolovat jenom vládní strany a strany, které jsou přítomné takzvaně v parlamentu. Oni zjistili po analýze, že procesy, které proběhly na Islandu, a ty si mimochodem zasluhují opravdu hluboké studování,
protože to byla výjimka na dlouhou dobu první a na dlouhou dobu poslední, kdy nějaká země se vzbouřila proti světovému bankovnímu kaganátu. To bylo poprvé a naposledy, možná naposledy. A oni zjistili, že tehdy na Islandu došlo k tomu, že opoziční strany, nikdo neví do dneška, jakoby jak tomu došlo, ale opoziční strany de facto vyhnali celý Island do ulic a de facto ochromili celou zemi protesty proti vládnoucí garnituře, která byla nucena couvnout a uvalit vinu za hypoteční krizi na ty pravé pachatele, na bankéře. A co s tím budeme dělat? Teď se jakoby zeptali ti bankéři ve Fedu a v Evropské centrální bance. Co budeme dělat? No a přišli s nápadem takzvaného procesu Gladio. To znamená, že do budoucna je třeba zajistit, že proces na Islandu se už nikdy nebude opakovat. A zařídí se to tak, že jednotlivé struktury a bankovní struktury a napojené neziskové fondy a tak dále budou infiltrovat již v předstihu veškerou potentní, to je důležité, potentní, to znamená schopnou opozici ve všech zemích světa, především toho takzvaně rozvinutého západního. To znamená, budou vyhledávat kádry, které mají potenci politickou stát se v nejbližších letech vůdci určitých partají, které se za několik dalších let dostanou do parlamentu a nebo dokonce k určitým řídícím funkcím ve státě. Dopředu tedy bylo rozhodnuto, že budou vytvářeny jakési opoziční strany, jejich cílem a úkolem bude nabalit na sebe všechny radikální prvky ve společnosti a když ne všechny, tak jejich maximální možné penzum. Protože právě z analýzy událostí na Islandu se zjistilo, že tam fungovaly de facto dvě velmi značné, silné opoziční organizace, které ovšem neměly ambice na to, aby vstupovaly do parlamentních struktur na Islandu. Byly to víceméně občanská hnutí, která měla charakter jakýchsi spolků víceméně, ale stály za všemi těmi protesty občanskými. To znamená, že tohleto je model, který je velice nebezpečný a oni se rozhodli, že tyto organizace ve všech státech budou monitorovat a budou dopředu se snažit je infiltrovat dvěma cestami. Jednak nasunováním vlastních kádrů, které budou moderovat tu stranu takovým způsobem, aby se nikdy nezradikalizovala do míry, která vadí globalistům a bankéřům, a za druhé, aby ji infiltrovali svými financemi. Protože bez financí se žádná politická partaj nemůže do parlamentu dostat. Bez ohledu na to, jak skvělý, báječný má volební program. Žádná. Naprosto žádná strana, pokud nedisponuje 200, 300, 400, 500 miliony korun, nedostanete se do parlamentu v České republice. Je to i na té nahrávce, jak tam vlastně mluví Andrej Babiš a říká, že v Česku se nedá bez cirka půl miliardy dostat do politiky. A já s ním souhlasím, protože my máme v redakci stejné informace. Je to přibližně 400 milionů, 420, 450 milionů korun k tomu, abyste ovládli do dostatečné míry informační prostor v České republice a dostali jste se na nějaký 6-8 % volebních preferencí v parlamentních volbách. No to je realita. Takže znovu, proces Gladio je nebezpečný v tom, že
je de facto jakoby, je to de facto clandestine operation. Je to přikrytá, tajná, utajená operace v takzvaných opozičních stranách. Ale dá se identifikovat a dá se dekódovat každá politická strana, která je tímto procesem řízená. A jedním z těch kroků a těch znaků infiltrace každé opoziční strany, která je infiltrována procesem Gladio, tak může být vlastně odhalena ta infiltrace tím, že v té straně je bráněno velmi intenzivně a systémově ve všech krocích, které by vadily takzvanému globálnímu kaganátu, můžeme tomu říkat světovým sionistům, a v tomto případě bude lépe říkat, vadilo by to těm, kteří kontrolují mezinárodní globální systémy. Proto každá strana, která o sobě říká, že alternativní, nazývá se sama sebe, nazývá vlasteneckou, pronárodní a tak dále, tak nikdy, pokud by opravdu byla vlastenecká a pronárodní a nebyla by infiltrována, by nikdy nemohla provést to, co se stalo ve Francii v Národním shromáždění. To znamená v politické straně Marine Le Pen. Právě před několika dny Marine Le Pen na France 24 oznámila, že Národní sdružení definitivně odchází od návrhu a usilování o vystoupení z Evropské unie a stejně tak odchází od požadavku na odchod z eurozóny a návrat k franku. A zdůvodnila to dvěma hlavními, řekněme takovými těmi apely nebo imperativy. Tím prvním imperativem je, že francouzská ekonomika podle jejího tvrzení, a není důvod tomu ani nevěřit, je to pravda mimochodem, francouzská ekonomika je závislá na exportu především ve strojírenství, automobilovém průmyslu a v potravinách, v zemědělství. To jsou průmysl a zemědělství tvoří největší populační voličskou základnu ve Francii. Představuje to největší portfolio voličů. Jít proti zemědělcům ve Francii je sebevražda pro každého politika, jít proti lidem v průmyslu, takzvaným modrým límečkům, je taktéž sebevražda pro každého politika. To znamená, že ona zdůvodnila, že aby mohla Francie nadále vyvážet svá auta. Jistě víte, že vlastně Francie má tři největší automobilky, jedny z největších na světě, Citroën, Peugeot a Renault. To znamená, to jsou tři největší automobilky a měly by problém se svojí produkcí a exportem, kdyby Francie logicky vystoupila z EU. To by byl konec. No a co se týče zemědělství, no tak o tom snad není třeba povídat, protože de facto polovina potravin, které se prodávají v České republice, pochází z francouzského trhu. Od rybích výrobků přes drůbež, polotovary, zpracování drůbežích výrobků, mléko, jogurty, jogurtová hmota, takzvaná, to říkají předprodukce, obilí, kukuřice, mléko, všechno komplet, kravské, kozí, já nevím, ovčí, vlna mimochodem taky. Prostě Francie je jedním z největších vůbec jako zemědělských nebo agrokulturních států v Evropě a vystoupit logicky z Evropské unie by znamenalo pro ně omezení vývozních možností. Takže logicky zvítězilo co? Zvítězilo v Národním shromáždění Marine Le Pen ono globalistické ukotvení mezinárodního volného trhu v rámci Evropské unie. I přesto, že tou obrovskou daní za setrvání v EU bude nadále pokračující bez uznání
a bezmezná islámská migrace do Francie. Ta způsobí, že za 50 let z Francie bude islámský chanát. A bude pod tím podepsána Marine Le Pen. A jaký je to proces? Proces Gladio. Jistě jste si všimli nebo zaregistrovali v posledních měsících, že Marine Le Pen, dokonce se říkalo, že Národní shromáždění se nezúčastní evropských voleb kvůli finančním problémům. To jste možná zaregistrovali, bylo o tom i informace na Reuters, to byl minulý rok v říjnu, byl článek Reuters, že má obrovské problémy Národní shromáždění a že je otázka, zda se vůbec zúčastní evropských voleb a tak dále, a tak dále. No a najednou už problémy finančního charakteru nemají. Najednou už jdou do parlamentu, najednou nemají problémy, najednou uvažují o tom, že vytvoří frakci, velkou frakci takzvaně národních stran v europarlamentu spolu s Francií, teda spolu s Itálií, se stranou Matea Salviniho a tak dále a tak dále a možná s dalšími stranami, jestli se dostanou do Evropského parlamentu z dalších zemí, takzvaně národní nebo řekněme pronárodní frakci, která bude jakoby odporovat migraci uvnitř Evropské unie a najednou už problémy zkrátka nemají. Najednou se někde objevily peníze a najednou už je všechno all right, už je najednou všechno v pořádku. No a jak by nebylo? Vždyť je to krásné, ne? Je to nádherné pro globalisty. Největší nebezpečí, největší hrozba pro globalisty, největší hrozba pro bankovníka Ganát, že by Francie se trhla z evropského projektu, byla zažehnána. Protože největší alternativní strana ve Francii rezignovala na svůj požadavek vystupovat z EU a současně s tím rezignovala na požadavek vystoupení z eurozóny. To znamená, globální Kaganát zvítězil. A proces Gladio není jenom předmětem řízení na nulté prioritě ve Francii, ale i v jiných zemích. A vy všichni jistě víte, že i v České republice. Protože jakákoliv alternativní strana, která vstoupí do parlamentu a vstoupí tam z hlasy alternativních voličů, kteří chtějí zachránit národní zájmy, tak nemůže ustoupit ze svého plánu na vystupování z EU a nemůže ustupovat z pronárodních ukotvení, které se vztahují k odporu vůči setrvávání v takových organizacích, které jsou založeny na bázi a na doktríně takzvané Kalergiho doktríny. To znamená, kdokoliv chce setrvat v Evropské unii, jde na ruku globalistům, světovému bankovnímu kaganátu. Taková je realita. To je to tajemství, které je chráněno, které se jako nesmí dostat do vědomí a povědomí voličů alternativy, protože by zjistili, že je to podvod, že alternativa, která jim je nabízena, je podvod, že všechny jejich sny by se zhroutily, protože dopředu jsou naplánovány, že se mají zhroutit. A to je to tajemství, které bude po volbách. Takže já ho prozradím. Zhroutí se všechny sliby, které vám budou dávány ze strany těch stran, které budou zvoleny do Evropského parlamentu. Ty, které se tam dostanou, jsou totiž všechny součástí procesu Gladio. Nikdo jiný nemá šanci se tam dostat.
protože tím je to dané. Bez těch peněz se tam nedostanete a bez mediální profilace se tam nedostanete. Já vím, že je to tvrdé takhle to říkat na rovinu a já jsem chtěl, aby to lidé pochopili potom až po volbách, ale znovu, dobře, tím, že jsem to jako odhalil, tak někomu třeba zbourám nějaký zámek, ale je důležité, aby lidé si uvědomili, jestli chtějí žít ve lži, to znamená v rámci virtuální reality za účinku modré pilulky, anebo jestli chtějí nahlédnout do té králičí nory a vidět tu pravdu poté, co spolknou červenou pilulku. Jestli chtějí vidět tu pravdu, která je hnusná, která smrdí a zapáchá, protože v ní není naprosto žádná dobrota, žádné dobro, nic takového tam není a nic takového tam nehledejte. Protože světový globální kaganát už nikdy nechce připustit proces, který proběhl na Islandu. Už nikdy. Protože tam se ukázala trhlina v procesu světového řízení. Když se vzbouří takzvaná základna pyramidy, tak celá pyramida se zhroutí, dámy a pánové. Pokud sledujete Valérie Pjakina a jeho povídání o systémech, tak i on vyprávěl o tom a měl o tom pořad, jakým způsobem vlastně celosvětový systém řízení je nastaven, ta pyramida. Jenže pravda je taková, že když dole ten základ, to znamená ti, kteří představují lid obecně, to znamená, jak mimochodem Jiří Paroubek říkal, obyčejní lidé, to je takový ten asi nejlepší výraz pro to, pro ten spodek té pyramidy. Jestliže ten začne být nestabilní, začnou tam nepokoje, začnou tam otřesy, tak celý systém řízení se zhroutí. Kompletně celá pyramida. Proto oni museli přijmout taková opatření, aby se proces Island už nikdy nezopakoval. Proto se podívejte a dívejte se, jak najednou úplně neznámí lidé, úplně neznámí kádři, různí bývalí pornoherci najednou se objevují v neziskovkách, dokonce jako její ředitelé. Najednou mají spousty peněz, potkávají se s Johnem McCainem, fotí se s ním, dělají s ním selfiečka. Jak je možné, že bývalý pornoherec se dostane na setkání v Evropské unii nebo v Bruselu na Stratcomu nebo setká se ve Washingtonu s dnes již zemřelým Johnem McCainem a tam se s ním fotí a povídá. Jak je to možné, si někdo z vás řekne, jak se bývalý pornoherec dostane do takové role? Odpovědí je proces Gladio. Tyto nástroje, jako jsou neziskovky, jako jsou think tanky, jako jsou různé organizace, které mají něco propagovat anebo proti něčemu protestovat, tak jsou, není to nic jiného, než nástroje řízení na nulté prioritě, které mají pohlcovat nespokojené voliče na jedné straně, to znamená, to jsou ty politické strany, politická sdružení, různé spolky proti migraci, spolky proti muslimům, spolky proti, já nevím, vysoké ceně brambor a tak dále, to znamená nespokojenci, spolky sdružující nespokojence. Tak všechny tyto organizace jsou už vždycky od svého počátku infiltrovány těmi dvěma hlavními, takzvanými, jak tomu říkají, ty ovládací metody, a to jsou kádry a peníze. To znamená, oni nasadí do každé takové organizace jednoho, dva nebo tři kádry, kteří budou tu stranu moderovat, aby nebyla příliš
agresivní a nebyla příliš radikální a aby šla proti globálnímu kaganátu. A zároveň do té organizace sypou peníze. Dávají takzvaně nasypat a nažerat těm, kteří jsou v té organizaci. A tím dokážou regulovat opoziční procesy ve všech zemích. Samozřejmě oni nedokážou obsáhnout veškerou opozici a je to ta opozice, na kterou oni nemají adresu, kterou nedokážou pojmenovat. Různé anonymní redaktory, anonymní servery, někoho, kdo je neznámý a kdo je takzvaně neadresovatelný. Jeho si koupit nedokážou. No a tak probíhají procesy likvidace. To vidíte na různých facebookcích, k tomu se také dostaneme, kdy najednou jsou rušeny profily. Vidíte to na útocích proti různým serverům, pomluvy, plivání, špinění jednotlivých lidí, vyčítání jim, že přináší nějaké články, že proč nepíšou pod svým civilním jménem a adresou, jak je to možné. Chápete? No samozřejmě, protože když nemáte adresnost, tak není možné někoho ovládat. Nemůžete mu dát nasypat, nemůžete ho ovládat, nemůžete ho kontrolovat, no a když dělá problémy, nemůžete ho ani odstranit a zlikvidovat. Takže systém řízení Gladio je nastavený na takovou tu takzvanou adresnou opozici. Tu, kterou lze dohledat, tu, kterou lze oslovit a tu, kterou lze manažovat. No a tímhletím máte odpověď na to, proč najednou v některých stranách dochází k odchodům různých politických kádrů, proč jsou vyhazováni a proč místo nich na jejich místa, odkud jsou vyhozeni, jsou dosazováni političtí přeběhlíci a prověření kádři z jiných, ovšem systémových politických stran, jako je ČSSD, TOP 09 anebo ODS. No a proč ten proces Gladio chce, aby se do takové strany dostávali tito kádři z jiných stran? No protože ti už jsou prověření. To jsou kádři, kteří zajistí, že ta daná politická strana se nebude nijak dále radikalizovat, že bude manažovatelná globalisty zevnitř. To znamená, bude to strana, která nebude tlačit na pilu proti globalizaci, nebude chtít vystupovat z EU, ale bude to moderovat nějakým požadavkem třeba na, já nevím, reformu EU, nebo reformu Evropské komise, nebo obsazování Evropské komise. To je nová, to je novinka od Marine Le Pen. Ona oznámila, že ona chce změnit jmenování členů Evropské komise, aby to bylo jinak jmenované. To znamená, už to není vystupování z EU, jsou to kosmetické změny fungování Evropské unie. Kosmetické. A to samé se týká i eurozóny. To znamená, to je mnohem důležitější dokonce pro ně, než členství v EU. To znamená, členství v eurozóně je mnohem důležitější, jestli země používá nebo nepoužívá jednotnou měnu. Takže ani odtamtud už nebude chtít Francie teď vystoupit, respektive hnutí Marine Le Pen nebude chtít vystoupit. Takže ta strana Le Penové už je dokonale manažovaná globalisty, dokonale. No a sami se zeptejte, jestliže máte alternativní stranu, která
si chválí členství v EU kvůli vývozu francouzských aut a francouzského zboží. A jestliže máte stranu, která nechce vystupovat z eurozóny, tak pro boha, co na té straně, dámy a pánové, ještě zůstává alternativního? Takhle se zeptáte. No, v čem? Je tam ještě něco? To už můžete rovnou hlasovat pro nějakou mainstreamovou stranu. A někdo řekne, vyskočí, zvedne ruku a řekne, ne, ten rozdíl tam je. Marine Le Pen přece je proti migraci. Ona nechce migranty. No a na to já vám odpovím největší tajemstvím. Tu hromadnou masovou migraci už nechtějí ani sionisté. A proč? O tom jsme hovořili před dvěma týdny. K čemu došlo v Británii? K čemu došlo? Jaké procesy nastaly po Brexitu v roce 2016? K čemu došlo? No, v dnešní době se ukazuje, že se nepodařilo porazit Rusko, takzvanou chasickou Rus, a že hrozí něco neuvěřitelně nebezpečného pro světový sionistický kaganát. Vytvoření projektu Východ-Západ. To znamená vytvoření obrovského globálního konglomerátu na ose Berlín-Moskva-Peking, který si chce dělat vlastní globalizaci, a aby to bylo ještě horší pro sionisty, chtějí dělat takzvanou ruskou globalizaci na ruský způsob. A ta globalizace je nastavená na tom, že tenhle ten projekt, ta osa Východ-Západ, má mít všechny prvky globalizace, úplně všechny, komplexní, jenom ne jednu z hlavních řídících rolí. Tato globalizace nebude umožňovat volnou migraci cizích etnik. Jinak všechno ostatní bude povoleno v projektu Východ-Západ. Volný pohyb zboží, kapitálu, služeb. To všechno bude povoleno. Jediné, co nebude povoleno, je bojový nástroj sionistů, migrace, pomocí které sionisté rozvracejí jednotlivé národní státy a jejich vlády. Takže dostáváme se k čemu? Je to boj mezi Židy a Židy. V konečném důsledku. No a z tohoto důvodu Dům Sion zjistil, že musí šlápnout na brzdu té neřízené hromadné migraci v Evropě, protože všechny státy by se ve svých exitech rozpadly na prvočinitele, staly by se neřízenými radikály, což, jak ukazuje islandský model, by bylo vysoce nebezpečné pro globální kaganát, a z tohoto důvodu už dnes nikdo v Evropě nechce tu migrační refugees welcome vlnu, jako říkali v roce 2015. Dnes už ne. To znamená, to největší tajemství je, že chtít ukončit migraci do EU je stejné v dnešní době, jako se snažit vlámat se do otevřených dveří. Dámy a pánové. To je to největší tajemství. Takže kam jsme se dostali? No, zůstáváme u té jedné jediné pravdy, že skutečná opozice, to znamená ta pravá poctivá, jak jsme si už několikrát říkali, je identifikovatelná a akceptovatelná pouze v případě, že taková strana splňuje tři podmínky. Chce bezpodmínečně vystoupit z Evropské unie, chce bezpodmínečně vystoupit ze Severoatlantické aliance a chce bezpodmínečně přetrhat veškeré procesy loutkového a silového ovládání
ze strany židovského globálního a bankovního kaganátu nad jednotlivými národy. Stejně tak, jako proběhlo v roce 2009 na Islandu. Pokud tyto tři prvky jakákoliv strana splňuje, je pronárodně ukotvená a můžete ji bez problému volit, kamkoliv bude kandidovat. Jestli bude kandidovat do národních parlamentů, můžete ji volit. Jestli bude kandidovat do evropských struktur, můžete ji volit. To, co jsem říkal o Evropské unii, to si poslechněte v nějakých těch minulých pořadech našich, to je důležité, abyste věděli, že Evropská unie nemá žádné pravomoci, že to je jenom poradní sbor a tak dále, na to teď nemáme čas. Ale takovou stranu, která tyto tři zmíněné prvky zmiňuje, můžete volit bez problému kdykoliv a můžete se za takovou stranu postavit. Nicméně platí, že i takovou stranu, která splňuje dnes tyto parametry, musíte neustále kontrolovat. Protože světový kaganát se bude snažit tu stranu procesem Gladio infiltrovat v každém okamžiku skrze každého člena té strany mnoho a mnoho let dopředu. To znamená, že není možné zaručit, že ta strana, kterou volíte dneska, nebude za rok a půl dokonale infiltrována procesem Gladio. Takhle smutně bych to ukončil, tohle povídání, předal bych ti slovo, Vítku, a ty také k tomu něco řekneš a ještě bychom se pustili v poslední nebo zbývající čtvrthodince do jednoho tématu. Co říkáš? Pustíme se přesně do dalšího tématu, protože už nemáme příliš času. Takže já jsem přemýšlel, jak to pojmout a rozhodl jsem se, že to uděláme jako jakýsi příběh na pokračování. Protože v poslanecké sněmovně v roce 2016 ležela novela telekomunikačních zákonů, která sice nebyla přijatá nakonec, ale tato novela podle návrhu ministerstva obrany měla dát vojenské kontrarozvědce neuvěřitelné pravomoci. Třeba bez souhlasu měla vojenská tajná služba hromadně sbírat veškerá data o českých občanech a našich komunikacích. Tuto informaci tehdy přinesl i dnes. To by se týkalo v tom roce 2016 sběru a shromažďování veškerých našich e-mailů, které odešleme ze svých zařízení. Dále mělo docházet ke sběru všech SMS zpráv odeslaných z mobilních zařízení. Operátoři mobilních sítí a poskytovatele internetu měli být povinni do svých sítí nainstalovat takzvané black boxy, respektive černé schránky, skřínky, které by měly archivovat veškerá protékající data a následně je třídit pomocí algoritmu na takzvaná big data, big data, což je nové odvětví IT, které se zabývá hromadným zpracováním obrovských objemů dat. Mělo tedy jít o stejný systém špehování občanů, který probíhá ve Spojených státech v rámci programu XKeyscore a PRISM, které odhalil Edward Snowden. Mimochodem, v rámci toho projektu PRISM americké tajné služby využívaly soukromých e-mailových zpráv, videokonferencí a dalších osobních materiálů z internetu ke špionážním účelům. A je velice zajímavé, že sběr dat a jejich analýzu měla tehdy zajišťovat v tom roce 2016 v České republice. Měla zajišťovat infrastruktura americké firmy Oracle, která spolupracuje s americkou agenturou pro národní bezpečnost NSA na realizaci programu právě XKeyscore a PRISM. Mimochodem ředitelem Oracle je Larry Ellison. Tento zákon byl tedy smeten pod stůl, aby se vynořil v tomto roce 2019 v ještě obludnějších rozměrech, kdy mají zpravodajské služby dokonce instalovat nikoli černé skřínky, jak tomu bylo v tom roce 2016, ale takzvané sondy na jednotlivé poskytovatele a operátory, internetové operátory, na které by měly zachytávat tok informací proudící právě skrze jejich síťovou infrastrukturu. Takže zákon, který byl smetený v roce 2016 ze stolu, se vrací v ještě větší formě fízlování. O čem tato novela pojednává VK, protože to bychom mohli v podstatě zařadit i do souvislosti s blokací
profilu Michala a Petra v souvislosti s uveřejňováním informací, což bylo na veřejnosti prezentováno, takže se jednalo o práskačské taktiky některých skupin, kdy až po 15 minutách, po neuvěřitelném času, po uveřejnění výzvy, aby byl blokován jeden profil, tak Facebook zareagoval neskutečně rychle na pokyn z policejních kruhů v součinnosti nebo v kooperaci právě se serverem manipulatoři.cz a byl smazán jeden profil. Nicméně na Aeronetu byly zveřejněny informace a detaily v posledním článku, v nejnovějším článku ohledně tohoto, protože manipulátoři útočí například i na ekonomku Markétu Šichtařovou, což už je co neskutečného. Nicméně, jakým způsobem nebo co tato novela zákona obnáší? No, ta novela de facto je jakousi kopií amerického systému nebo možná nějakým jakýmsi rozšiřovacím modulem americké celosvětové sítě X-Keyscore. Ten systém spočívá na jednoduchém principu tzv. Sond, které jsou nasazeny na hlavní páteřní sítě tzv. Můžeme tomu říkat takzvaných ISP nebo internetových providerů. Samotná implementace může být na několika úrovních, na několika místech, může být přímo u internetových operátorů na jejich takzvaných koncových branách nebo gatewayích, to znamená to přímo mezi zákazníkem a poskytovatelem. Ty sondy můžou být i na vnitřních páteřních sítích operátora nebo na takzvaně národních a mezinárodních sítích, takzvaných komunikačních velkých komunikačních sítí. To už je vlastně jenom o tom, kde budou konkrétně ty sondy nasazeny. No a ty sondy de facto působí nebo mají fungovat tak, jako vlastně podle amerického modelu, to znamená mají být předprogramované a mají zachytávat vyjmenované řetězce, vyjmenované sekvence datových paketů. To znamená, tam proplouvají, já nevím, za sekundu miliony nebo miliardy paketů na těch páteřních uzlech, ale ty filtry zachytávají komunikaci jenom určitého charakteru, který má takzvaný marker, to znamená jakési označení nebo podobu, a tu zachytávají, nebo jednotlivé pakety s danou podobou zachytávají a analyzují je. No a v čem je to nebezpečí? No, tímhletím způsobem lze samozřejmě odposlouchávat naprosto jakoukoliv osobu v České republice. Stačí znát pouze její vlastně jakoby odchozí IP adresu, což je velmi snadné. No a podle tohoto markeru, to znamená tohoto označení, ta sonda zachytává všechny pakety. A z toho paketu se dá vyčíst, pokud se jedná tedy o kryptovanou nebo šifrovanou komunikaci, tak se dá vyčíst jenom vlastně de facto hlavička, na jaký server ta zašifrovaná komunikace míří. To znamená, že ten pozorovatel vidí, na jaké webové stránky daný uživatel přistupuje. No a v případě, že komunikace není šifrovaná vůbec, to znamená, není v té hlavičce HTTPS, ale je tam jenom HTTP, no tak taková komunikace je nešifrovaná, je otevřená, takže oni si můžou rovnou číst vlastně z těch hlaviček a skládat si vlastně ty vaše textové informace, které vy někomu posíláte, třeba v tom chatu nebo někde někomu něco posíláte. Takže to je vlastně ta, jakoby ta zásadní věc, hrozba shromažování hromadných dat na internetu. Samozřejmě, že proti tomu se dá nějakými způsoby bránit. Jedna z možností je třeba používání nějakých tunelů komunikačních do zahraničí, samozřejmě šifrovaných tunelů, například, já nevím, pomocí VPN, nebo třeba i konec konců i síť Tor do jisté míry zaručuje nějaké bezpečí, nicméně v dnešní době už to tak jednoznačné není, protože například jste si všimli, nebo možná jste zaregistrovali, že Ruská federace chce zakázat používání serverů VPN. No, takže v Rusku to už jde dál, no, samozřejmě, tam už je to dál. No a když vám zakážou používat VPN, tak to už potom bude složitější. Stejně tak chtějí zakázat Tor. No, ono to zase není tak všechno tak úplně růžový. No, abyste si nemysleli, jako jo.
Samozřejmě, že oni se chtějí bránit útokům, to je jisté, to je samozřejmé, ale de facto VPNka jsou zakazovaný už i v Číně. To jistě víte, že v Číně čínská vláda začala VPN servery zakazovat. Takže v tomto ohledu zkrátka není ani vyloučeno, že v jedné chvíli například Evropská unie v rámci, já nevím, nějakého rozhodnutí proti terorismu řekne, že teroristé používají VPN a tudíž budou VPN připojení v Evropské unii zakázána. A už nebudete moci VPN používat, budete moci na internet chodit jenom pod svojí vlastní skutečnou otevřenou IP adresou. To je otázka času jenom. Tomu nezabráníte. Samozřejmě, že proti tomu budou vytvářeny určité procesy obrany, vytváření jiných protokolů šifrování, které budou maskované, aby vypadaly jako, že jsou otevřené a budou přitom uzavřené jakési náhrady VPN, aby to nešlo detekovat a šifrovat, i když budete šifrovat. To je, ale to už je potom jakoby boj s větrnými mlýny, protože potom už se to bude týkat jenom velmi úzké skupiny obyvatelstva. Konec konců, možná ani to nebude třeba. A já vám řeknu proč. Jenom taková statistika. Aeronet, náš server, má opravdu vysokou návštěvnost v milionech a administrátor mi dneska udělal výjezd. A na náš server přistupuje přes šifrovanou strukturu, buď přes síť Tor, anebo přes VPN, jenom 4,86% návštěvníků Aeronetu. Řekněme, zaokrouhleme to 5%. A tím je to řečeno všechno, a tím je to dáno, dámy a pánové. Oni nepotřebují řešit 5% nespokojenců, kteří šifrují a jsou paranoidní a i na objednávkovou stránku dodavatele pizzy přistupují přes Torový prohlížeč. Ale jim nejde o těch 5%. Jim jde o sledování těch zbývajících 95% obyvatelstva, které nikdy nic z principu a z pohodlnosti a z nevědomosti nikdy nic nešifruje. Nikdy nic nechrání, je jim to úplně jedno. A o ty lidi se jedná, o jejich takzvané behaviorální profilace. O těch bude hodně řeč v té nové knize, tam se dočtete, ta kniha má dokonce i podtitul Behaviorální genocida vlastního druhu, protože ta kniha je především o likvidaci celé naší civilizace, takzvané západní civilizace, chcete-li tedy křesťanské, nebo chcete-li bílé rasy, protože to je vlastně to základní, to zásadní. Ale tam právě já ukazuju na to, do jaké míry je boj v některých ohledech naprosto zbytečný, protože naráží na nezájem obrovských davů veřejnosti. A tohle je jeden z těch příkladů. Všichni vědí, že třeba dneska je třeba chránit si soukromí, chránit si bezpečnost. A někdo by si mohl říct, že když někdo čte Aeronet, to je nějaký konspirátor, to jsou paranoidní lidi, tam budou všichni zašifrovaní. Ne, ne, ne. Tak to vůbec není. Necelých 5% lidí používá nějaké anonymizační systémy, jako je VPN nebo Tor. A to je děsivé zjištění jako i pro mě, protože já jsem o tom diskutoval s administrátorem, on mi říkal, ty si bláhově si myslíš nějaký věci, já ti vyjedu výjezdy z logu, ano, opravdu, jako tak, no a co? Jako s tím máme dělat, jako my, jako něco, jako lidi nějak přemlouvat, aby šifrovali, nebo, chápete? To je nesmysl, to je přirozená lidská vlastnost, že ochrana soukromí není dnes a nikdy vlastně nebyla pro lidi prioritou. Jestli vůbec někdy byla vlastní bezpečnost něčeho prioritou někoho. Samozřejmě, že v různých dobách, v různých časových obdobích bychom řekli, že ano, například za okupace, za Heydrichiády, samozřejmě, že ano, protože to byla doba, která byla vypjatá, tam šlo o život. Takže lidé museli se dívat, kdo co říká,
kdo co řekne, kdo naznačí, nebo někde něco mu uklouzne z úst a tak dále, hned by postříleli celou rodinu. Takže to ano, v některých vypjatých časových obdobích jistě lidé byli opatrní, ale normálně to tak neplatí. Prostě pokud člověk není v nějakém ohrožení, tak se své soukromí vůbec nechrání, vůbec se nějak nesnaží ochraňovat. No a proto na tomhle je založený biznis těch největších společností, jako je Google, jako je Facebook, protože jenom si pustíte prohlížeč a už proudí od vás informace, spousty dat a všechno, co zrovna jste ani na nic neklikli a už o vás proudí data pryč. Například informace při startu prohlížeče odchází informace o takzvaném probuzení, to znamená, že uživatel začal používat browser právě teď. A potom Google ví, kdy vám servírovat jaká data. To znamená, on zjistí třeba, že stáváte, já nevím, teď zjistí, třeba identifikuje, že ráno vstáváte třeba, já nevím, 6 hodin 20 minut, někam vstáváte. No tak on vám vytipuje přesně jako obchody, které jsou otevřené třeba od 6:30 a hned vám hází reklamy, jo, že dnes si dejte kávu od 6:30, jo, tady a tamhle. A vy se na to díváte někde, jako říkáte si, jak ten, co mi to sem cpe, ten Google, že jak ono to ví, no, jo, ale všechno je to vlastně takzvaně v rámci těch velkých dat, big data, naprogramované přímo pro toho koncového uživatele, protože ten systém, reklamní systém, ví o vás, o vašem chování a vašem rozvrhu dne úplně všechno. Dokonce víc, než vy víte sami o sobě. To je, i v jakých frekvencích klikáte na nějaké odkazy, nebo jak chodíte často na nějakou stránku, kde, co, jaké produkty, já nevím, prohlížíte, nebo jaká videa sledujete a potom vám to nabízí v jakých časových intervalech. Například spustíte si, já nevím, aplikaci YouTube na mobilu a podle toho, v jaký den nebo v jakou část dne je ta aplikace spuštěna, tak se vám nabízí v nabídkách takzvaná doporučená videa. Pokaždé je to něco jiného v závislosti na daném časovém úseku nebo časovém nastavení daného dne. Něco jiného se vám zobrazí dopoledne, kdy jsou témata takzvaně aproprietárně upravená tak, aby měla souvislost se spotřebou, nákupem jídla a potravin, protože se blíží oběd. Odpoledne je to většinou zábava, něco zajímavého, něco veselého. Když pustíte večer, tak jsou to většinou nějaká videa, která se týkají některých věcí, jako je třeba, já nevím, různé zájmové prvky, něco, co je zajímavého například z přírody, něco, co je zajímavého například z rekreačních oblastí a tak dále, nebo oblasti rekreačních aktivit. To znamená, tohle to všechno je zpracované ve spolupráci s psychologi, kteří z těch velkých dat o vás těží váš psychologický profil. No a to by nebylo možné bez toho, kdyby všichni všechno šifrovali. Protože Google by neměl přístup k žádným informacím o vás. No a jelikož tak málo lidí šifruje, tak ten biznis s reklamou funguje naprosto báječně. Čili v tomhletom ohledu můžeme říct, že jsme se dostali tematicky jakoby hodně daleko, tak já bych dokonce řekl, že ta dnešní doba, tak jak je nastavená, tak do značné míry je pouze definovaná jakýmsi předstupněm té civilizace, do které míříme. To znamená, civilizace, která více bude odpoutávat člověka od nějaké té přirozenosti a bude ho více přimykat k automatizaci, k robotizaci a k systému umělé inteligence. Protože mnohé z těchto prvků už dnes řídí životy nás, obyčejných lidí, při komunikaci na internetu. Takhle bych to jednoduše uzavřel. Předal bych ti slovo, Vítku. Dali bychom si jednu přestávku, já nevím, nějakou jednu písničku a potom bychom se hned pustili do telefonických dotazů. Co říkáš?
Fajn, určitě to takhle uděláme, je to takový pokyn i pro Martina, já tady se rozloučím v této hodině, v druhé hodině, budeme se těšit na vaše posluchače, pardon, na vaše dotazy, milí posluchači, po písničce, kterou si právě teď zahrajeme ve třetí závěrečné hodině našeho vysílání. Takže Martine, dáme písničku. Tak, dozněla nám hudba a já se ptám, zda jsou naši dva dnešní hosté, tedy Vítek a VK na chystání. Ano, jsme tady, Martina. Fajn. Ano, Martina taky, jsem tady, ale spíš VK bude muset být nachystaný, já tady budu. Tak. Telefonní číslo 720 739 492, stále aktivní, zapnuto už teď. A když nám tady někdo zazvoní, tak se tady zeptám, je tady dotaz od nějakého Rechavalier, asi to má být. Zdraví, mám dotaz na pana VK. Kdo byl tedy Ježíš Kristus? Víme. Zajímá mě, kdo ho seslal tedy na zem. Byly to nějaký pozitivní entity a stvořili nás opravdu Anunnaki? Nebo jak to tedy je? Děkuji za vysvětlení. To je něco pro mě. Pro mě taky. No nic. No, já děkuju za dotaz, ale to tady nevyřešíme. Já se budu, to už je hodně daleko, jo. Určitý nástřel, já řeknu, příprava na určité pochopení těle těch věcí bude v té nové knize. Já odkážu pána, nebo dotaz, ten, který se dotazuje, nebo paní, teď nevím, aby potom se podívala třeba na tu knihu, nebo jestli potom bude prostor, tak na nějaký článek. Každopádně, pokud jste četli první moji knihu, Human Ex Machina, tak já se tam snažím připravovat čtenářstvo, kdyby to tak měl nazvat, lidi, kteří se tu knihu přečtou, na věci, které přijdou v té druhé knize. A bez určitých pochopení, určitých souvislostí, vlastně co je člověk, nedokáže to už vůbec pochopit ani, kdo byl Ježíš Kristus. Ono dokonce je to úplně zbytečné se snažit to pochopit, dokud nepochopíte, kdo vlastně vůbec je člověk, a když sami si řeknete, kdo vlastně jsem já, co je vlastně moje tělo, jaká je úloha a tak dále, abych mohl interagovat, abych mohl provádět interakce v tomhletom prostoru, ve kterém se nacházím, co k tomu potřebuji. No, potřebuji k tomu nějakou jednotku, ve které se nacházím a která mi umožňuje komunikaci. No a když jednotka odpočívá, protože musí si odpočinout, tak se mysl odebírá někam jinam. A tam, kam se odebírá, tam nepotřebuje nástrojový prostředek, nepotřebuje interface. No a proč myslíte, že globalisté chtějí na jedné z priorit přenést člověka do kybernetického organismu, takzvaně zpátky ke zdroji? Mimochodem, v programovacím videu Matrix v seriálu, nebo to není seriál, ta trilogie Matrix, tak se mluví o návratu ke zdroji. No, tím je myšleno co? Bůh? No, to je do značné míry ano. Ovšem, není to tak jednoduché, protože ten Bůh má určitou jinou kvantitativní úroveň, která by vyděsila jak křesťany, jak muslimy, tak i lidi, kteří se opírají čistě o ateistický pohled na samotné procesy řízení na téhle planetě, a to by bylo s velkým obrovským přesahem, takže já to nechám raději na tu knihu, tam odkážu, pokud bude zájem, tam najdete odpovědi. Takže dáme prostor dalším volajícím. A máme tady další volající entitu, takže těšíme se na ní. Svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, tady agent David, zdravím. Jsem velice zajímavá entita, teda děkuji. Zdravím vás všechny. Zdravíme Davida taky. Já bych si chtěl, že to pana Veka, nebo jeho názor, nebo tak na první věc, že vlastně Egypt teď dostane ruské tanky Z-90, což znamená, že Egypt se, jestli se Egypt pomaličku přiklání jakoby na ruskou stranu, řekněme, a že se vlastně Egypt, Saudové, Rusové a vlastně CIA podílí vlastně na generálovi Haftar, teď to říkám správně, v Libii. A jestli si myslí teda, že pan VK tím pádem generál Haftar
by měl být ten vítěz nebo ten, kdo Libii ovládne v budoucnu, nebo si myslíš, že tam třeba jen takový dotaz, jestli se třeba nenajde nějaký dobrodruh, který by chtěl zopakovat scénář, který už tam byl, že by přiletěly nějaké zase letadla z nějakého státu na to, který by chtěl pomáhat údajné vládě v Tripolisu, kterou uznává OSN a tak dále. Tak budu poslouchat, děkuji. Dobře, děkujeme. No, já děkuju. Já děkuju za dotaz. No, především generál Haftar, od generála Haftara se především distancuje Moskva z mnoha důvodů. A to je především z toho důvodu, že generál Haftar má veškerou a celou svoji rodinu v Americe. Jeho rodina žije v Langley, 600 metrů od centrály CIA. Oni tam mají velkou vilu, kterou dostali od americké vlády. Já o tom chystám článek, fotografie a tím je to dané. Generál Haftar je koněm amerických neokonů samozřejmě. Ten nemá nic společného s Ruskem. Jeho cílem je vyhnat Čínu z Libie. To je hlavní úkol. A abychom byli přesnější, ono nejde o Čínu. Ono jde především o jejich de facto napojení na Evropskou unii a celý ten projekt Východ-Západ. No a tanky v Egyptě, to vám řeknu, proč ruské tanky v Egyptě. No obava z generála Haftara, kdyby se náhodou, nedej bože, obrátil na východ od libyjských hranic. Protože kde se pohybují američtí operativci s velkou nebo nekonečnou zásobou zbraní, s nekonečnou zásobou dolarů z amerického Fedu, tak tam si nemůže být jistý bezpečím vůbec nikdo. No a generál Haftar je především volný radikál, který využívá svoji místní kmenovou a etnickou moc, kterou disponoval ještě za plukovníka Kadáfího, protože on byl jeho člověkem, on se podílel na revoluci, když vlastně provedli tehdy státní převrat, myslím v roce 69, tak v Libii tedy, tak on byl s jedním z nejvíce nebo z nejvyšších postavených vlastně generálů, kteří byli na straně Muammar Kadáfí, ale potom došlo k tragédii v polovině 80. let, neúspěšná operace v Čadu a tam vlastně to všechno skončilo, protože libyjská armáda byla poražena a Muammar Kadáfi veškerou vinu hodil na hlavu generála Haftara za vojenské tažení v Čadu a za porážku libyjské armády. Takže on byl zajat a Američané o něho projevili zájem, vykoupili ho od čadské vlády za peníze, za velké peníze a převezli ho potom do Somálska, do Keni. Letecky a z Keni potom byl po několika týdnech převezen s rodinou do Spojených států, kde získal nejprve utečenecký azyl jako uprchlík a o několik let později americké občanství, včetně svých dětí, které vystudovali na federálních školách za federální peníze ve Spojených státech. Takže generál Haftar rozhodně není koněm Rusů, i když to tak může vypadat, a to z jednoho jednoduchého důvodu. Generál Haftar studoval ještě za Kadáfího na ruských vojenských školách. A tahle ta informace je používána západními médii jako maskírovka a jako předmět obviňování z činnosti generála Haftara, že je napojený na Rusko. Samozřejmě, že to je pošpiňování té pravdy a je to pošpiňování Ruska. V dnešní době už generál Haftar s Ruskem nemá vůbec nic společného. Proto si všimněte, že všechna západní média plivou na Haftara a říkají, a vidíte, a Haftar je kontrolovaný Ruskem a Rusko ovládá Haftara. A ve skutečnosti, o co se snaží Haftar? O vystrnadění Číňanů z Tripolisu. A o vystnadění té vlády, která tam je. No a jaká je to vláda v Tripolisu? No to je vláda, která je probruselská.
To znamená, to je vláda, která je napojená dnes, tedy Evropská unie, proti Donaldu Trumpovi, ostře proti Trumpovi, protitrumpovská. To znamená, že generál Haftar do značné míry je generálem, který má v Líbyi ukotvit trumpovské zájmy. No a Trump, jak víme, to je velice rozporuplná figura. Tady si dokonce nemůžeme ani vlastně jakoby vsadit na nějaký ten result, protože do značné míry, kdyby mohl Donald Trump nějakým způsobem mít lepší vztahy s Ruskem, tak by je realizoval a přikázal by generálu Haftarovi, aby měl také dobré vztahy s Ruskem. Takže takhle je to nastavené. Ale rozhodně nikdo si nemůže myslet, že generál Haftar je nějaký volný radikál, protože ani volným radikálem být nemůže. Má celou svoji rodinu a všechny děti ubytované za americké nosaté federální dolary pár set metrů od centrály americké CIA ve Virginii v Langley. Takhle jednoduše bychom to mohli uzavřít. Takže dáme prostor dalšímu volajícímu, pokud tedy máme. Máme, máme. Dobrý večer, svobodný vysílač. Dobrý večer. Tady Antonín z Kladna. Měl bych dotaz, ale jestli teda, ještě poslouchám teďko, ono se to nějak vazbí. No, musíte vždycky na tu chvilku pak vypnout rádio a poslouchat to už jenom přes země. Takže můžete položit dotaz. Jo, takhle. Už jsem ve vysílání. Ano, ano, můžete položit dotaz. Jo, takže už mluvím, jasně. Takže prosím vás, chci se zeptat, pane VK, dobrý den, zdravím hlavně všechny moc. A takhle, trošku nejdřív odbočím. Prosím vás, nevím o tom, že by vůbec jako existovala jakákoliv oficiální informace o tom, že by vůbec jakýkoliv Ježíš Kristus vůbec kdy žil. To za prvý. Jenom tak mezi to, ale ta důležitější ještě teďko, jestliže, co se týká Fedu, já si nepamatuju přesně, co prohlásil pan Kennedy, než zemřel, tu větu, nějak to začínalo tím, že až jednou tady nebudu, jo, a něco o tom Fedu, a jestliže teda tohleto Olalerum Sion, tak potom teda dost dobře nechápu, jestli je něco možného, že tam nechápu, jako ty vazby mezi to Ž a Ž, protože pak by, když jsou proti sobě jakoby, tak potom ten vlastně ty chazaři z té druhé strany, jestli si taky nezisknul jakoby něco jako fet prachy nebo něco z téhle tý druhé strany, anebo jak to tam funguje, ty peníze, takhle, jo, děkujeme za dotaz, mějte se hezky. Dobro. Taky, děkuju moc, naschledanou. Tak já, můžeš nějak stručně, abychom se posunuli dál? No, já se omluvím pánovi, ale tohleto já už jsem vysvětloval tolikrát, jaký je rozdíl mezi, řekněme, Židy s velkým Ž a malým Ž, že já odkážu pána, aby se přepojil na záznamy našich předchozích pořadů. Tam jsem to vysvětloval, jaký je mezi nimi zásadní rozdíl, protože teď bychom vlastně okrádali lidi o volací čas, protože tady to téma bylo už mnohokrát rozebíráno. Jo, takže tak to jenom odešlu jakoby, a omlouvám se, ale nemůžu to jako pořád neustále opakovat. Martine, pokud máme nebo nemáme telefon, já bych měl ještě doplňující dotaz. Máme telefon? Telefon není. Není. VK, já bych se tě ještě zeptal ohledně Egypta generála Haftara na další věc, protože na tajném zasedání u kulatého stolu v Centru strategických a mezinárodních cvičení ve Washingtonu, teď právě 10. dubna, byla projednávaná vojenská intervence do Venezuely, protože to píše The Gray Zone, a na té schůzce bylo přítomno 40 bývalých zaměstnanců ministerstva zahraničí USA, zástupci rozvědky a Pentagonu, vysocí zaměstnanci velvyslanectví Kolumbie a Brazílie a taky důvěrné osoby Juana Guaida. No a v té zprávě se praví, že se tato schůzka konala zřejmě kvůli tomu, že všechny ostatní způsoby změny vlády ve Venezueli ztroskotaly. Myslíš, že Američané jsou tak šílení, že i po instalaci, řekněme, systému S-300 ve Venezuele Ruskou federací by byli ochotní jít do válečného konfliktu s Venezuelou, že by tím nestratili více, než by získali, prosím opravdu stručně, protože máme teď během toho dotazu další hovor.
No, já jsem to zaregistroval, ano, to byla ta zpráva, unikla to memo, kde byl vlastně seznam těch hostů té speciální schůzky. Jedná se o takzvanou schůzku, nebo takzvanou assessment, to znamená schůzku, která posuzuje možnosti a varianty. Oni vyčerpali všechny možnosti. Mluvíme teď o neokonech ve Washingtonu. A ano, oni jsou schopni v podstatě donutit Trumpa, aby autorizoval vojenskou operaci. A jsou schopni ho donutit skrze různé, řekněme, určité, řekněme, tlaky skrze jeho rodinu, to je naprosto zjevné. Nicméně s tím, jak teď vyšlo poslední závěrečné rozhodnutí o tom, takzvaná Millerova zpráva, která de facto očistila Donalda Trumpa, že nespolupracoval s Ruskem, tak neokoni ztratili manévrovací a nátlakovou páku na Trumpa. To si jistě zaregistroval. A teď budou tlačit na Trumpa už velmi problematické a velmi těžko, protože oni na něho vyčerpali ten hlavní kalibr, ten hlavní kanón a on nezaúčinkoval, nezapůsobil a teď budou tlačit na Trumpa jenom velice těžce. Samozřejmě oni na něho můžou mít další věci, o kterých my vůbec nevíme, pokud ho budou chtít dotlačit k tomu, aby autorizoval vojenský zásah, třeba na bázi nějaké záminky humanitární pomoci, která by byla zastřešená například mezinárodní koalicí. Nedovedu si představit, jakým způsobem by to bylo realizováno čistě jenom americkou armádou. Trump by do toho nechtěl jít, nicméně opravdu nevíme, jaké nátlakové mechanismy mají neokoni na Donalda Trumpa. A to, že to hrozí, že to opravdu může se stát, no o tom jsme přece dostali důkaz minulý, respektive předminulý týden, když Čína rozmístila v Venezuele vlastní vojáky a to samé udělalo Rusko, které tam poslalo své vojáky a dokonce protivzdušný systém S-300. Kdyby tohle to nehrozilo, Vítku, tak by je tam neposílali. Ale je to reálné, že Trumpa donutí a dotlačí neokoni k vojenskému zásahu v Venezuele. Proto preventivně tam Rusko i Čína poslali své vojáky, protože je to reálné. Ta hrozba je opravdu reálná. Takže takhle bych to ukončil a dali bychom prostor dalším volajícím. Mm-hmm. Tak, Svobodný vysílač, dobrý večer. Můžete? Doufám, že jsem ve vysílání a jsem odešel do jiného. Tady je Ruda z Německa. Já bych měl takovou jednu věc, jak se říká, člověk míní, Bůh mění, a podle určitých předpovědí z Řecka se může dojít k válce mezi Tureckem a Řeckem a člověk čte, že neustále je napětí mezi Tureckem a Řeckem. Navíc ekonomika Turecka má velký problémy a takže vlastně Erdogan může kvůli tomu, aby vyřešil své problémy v Turecku, opravdu napadnout Řecko a může vlastně změnit veškerou budoucnost, která se teďkon jakoby, která teďko nabíhá. Mm-hmm. Co si na tom myslí? Děkujeme. No, já děkuju za dotaz. No, tohle to by bylo zase na jedno velké rozsáhlé, obsáhlé téma, protože Turecko dneska je v velmi nepřátelském postavení vůči americké, řekněme, té moci nebo té části americké moci, kterou definujeme jako neokony a která nechce Turecku dodat stíhačky, ty nové stíhačky F-35, a Turecko za ně už de facto jako zaplatilo, protože se podílelo na vývoji těchto stíhaček jako součást jedné země, která byla účastná na, nebo účastnila se vývoje těchto stíhaček. Takže je to samozřejmě jakoby sankce strany Spojených států vůči tomu, že Turecko nezrušilo objednávku na protivzdušné systémy S-400, které už vlastně ty dodávky začaly do Turecka z Ruska. Takže je to jakási odveta. No a tohleto rozklížení vztahů mezi Tureckem a Spojenými státy jakoby eskaluje a mohlo by teoreticky vést i k tomu, že by vznikla válka mezi dvěma členskými zeměmi NATO. Mezi Tureckem a Řeckem.
To by bylo velice zvláštní, velice pikantní a byl by to jeden z nástrojů, který by uvítala Moskva na rozklížení takzvané Severoatlantické aliance. No, protože to je jisté, ta válka by byla asi hodně divoká. By zřejmě lítaly rakety. No, všechno je možné. No a proč? No, protože Američané do značné míry ztrácejí kontrolu nad takzvaným, no, můžeme říkat, nad Blízkým východem s výjimkou Izraele, protože z mnoha důvodů tam to kontroluje momentálně Donald Trump, nikoliv neokoni, ale to by bylo na jiné povídání. Každopádně Turecko představuje velice problematický náboj uvnitř Severoatlantické aliance a spor, který by vypukl mezi Řeckem a Tureckem, by do značné míry ohrozil samotnou existenci Severoatlantické aliance. Konec konců víte, že Donald Trump teď, no už je to vlastně delší dobu, ale měl takový nápad, že by všechny země Evropské unie, které mají na svém území americké vojáky a americké základny, takže by museli platit každý rok 150% provozních nákladů těch základen. To znamená zaplatit veškerý provoz a náklady na provoz těch amerických základen a ještě navíc doplatit nebo zaplatit jako profit Americe 50% navíc, jakoby platbu za poskytování služeb spojených s obranou. No a co to je? No to je Trumpův nástroj na odchod jednotlivých zemí z aliance v Evropě, na destrukci hlavního významu Severoatlantické aliance. A ten hlavní význam je, že NATO je údernou pěstí světového sionismu, takzvaného Domu Sion. Pokud se Severoatlantická aliance za přičinění Donalda Trumpa rozpadne, bude to velká porážka Domu Sion a naopak obrovský triumf chasidské Rusy, kterou momentálně reprezentuje Vladimir Putin. No, to by bylo na jinou diskuzi, to má veliké přesahy tématické, takže na to nemáme čas, ale dáme prostor dalším volajícím. Ano, tak, Svobodný vysílač, dobrý večer. Jste ve vysílání? Dobrý večer, slyšíme se? Ano, můžete položit dotaz. Já vás zdravím, přeji vám pěkný večer. Mám dva dotazy na pana VK a i zároveň na pana Vítka současně. Pan VK často zmiňuje v poslední době čím dál častěji není prostor, to je na jinou diskuzi a na to nemáme prostor. Myslíte si, že bylo možné panu VK dát třeba větší prostor i přes Svobodný vysílač, aby k nám mohl mluvit častěji, aby jsme mohli častěji slyšet jeho slova a případně se i vyjadřovat v rámci dotazů posluchačů, jestli bylo možné dát nějakým způsobem panu VK větší prostor, ať už přes Svobodný vysílač, alebo třeba prostřednictvím Aeronetu. Takže já bych byl rád, pane VK, kdybyste k nám mohl mluvit prostě častěji, ať bychom vás častěji slyšeli. To je dotaz číslo 1. A dotaz číslo 2 je, jestli dojde ke spojení Berlín, Moskva, Peking. Podle mýho lépe Moskva, Peking, Berlín. Tak děkuji a budu poslouchat. Pěkný večer přeji. Děkujeme také. Pěkný večer. Hezký večer. No, děkujeme za dotaz. No tak na tu první otázku já odpovím velmi jednoduše. To, že já říkám, že na to není čas, to bylo na jinou diskuzi a tak dále, to je kvůli tomu, že já nemám čas. Jo, to není tak, že by třeba Svobodný vysílač mi nechtěl nějak vyčlenit někde nějaký prostor. Teda aspoň si to teda myslím, teda, ale já opravdu nemám čas. Já jsem časově tak vytížen, že sotva. Určitě si všímáte, že já nestíhám ani v pátek začátky tady těch pořadů, které děláme, přijíždím na poslední chvíli, ale dneska znovu opakuji, dneska to bylo jinak, dneska jsem byl včas, ale řešili jsme nějaké ještě s Vítkem vnitřní věci, takže jsme se spozdili jinak, ale bychom začínali dneska včas výjimečně, teda protože že jo, dneska Velký pátek je volno, tak to je výjimka, ale normálně prostě nemám čas a
to vlastně s tím souvisí všechno ostatní. Já nemám čas de facto ani na psaní článku na Aeronetu, nemám čas de facto ani na dopsání té knihy, která se brutálně spozdila, protože měla, jak vy jistě víte, měla být publikována někdy koncem minulého roku na Vánoce, no před Vánoci, tenkrát jsme říkali, že by to bylo dobré, ale časově jsem přecenil svoje síly, to opravdu já sotva nacházím prostor na naše páteční pořady nebo na psaní nějakých těch článků, které píšu v různých časových odvětvích a odsecích, jak mi to přijde zrovna časově do mojeho harmonogramu a opravdu nestíhám. Takže já se omlouvám, ale tyhle ty páteční pořady jsou jakési maximum toho, co já dokážu vydolovat ze svého volného času na své straně. Takže více toho asi bohužel programově na mojí straně asi nebude, takže se omlouvám. Ale jak říkám, snažím se vždycky vyhranit ten náš prostor v našich pořadech takovým těm věcem, které jsou všeobecně uchopitelné pro takzvaně většinovou veřejnost. To znamená, abychom nemluvili o věcech, které jsou určeny pro, já nevím, 2-3% posluchačů, kteří se zajímají specificky o nějaké konkrétní věci, které přesahují nějaký rámec. Nemluvíme tady třeba, já nevím, o kvantové mechanice, nemluvíme tady o nějaké biomechanice nebo dalších věcech, protože nikoho by to nezajímalo, kromě možná 2 nebo 3 lidí. Takže z tohoto důvodu tady neprobíráme všechno úplně do hloubky, proto některé věci já přecházím slovy, že to by bylo na jinou diskuzi, a to, co by bylo na jinou diskuzi, tak mnohé z toho rámcově bude v některých těch knihách, které připravuji výhledově, nejenom tady v té, která přijde, ale třeba v některých dalších. Ale jak říkám, časově to nemůžu garantovat a nemůžu říkat, kdy co konkrétně bude, protože ani já nejsem robot a jsem smrtelník a nejsem do značné míry pánem svého vlastního času, protože časově prostě mě vládne čas, mě úplně ovládá, takže by to bylo lepší, kdyby to bylo jinak, ale jinak to prostě nejde, no. Tak já jenom z pozice svobodného vysílače nadnesu informaci, že ten prostor samozřejmě i by byl k dispozici a i bychom ti dali více, třeba dnes ti dáme prostor do 22.05. Takže ten prostor navíc tady. Jasně. Tak to je opravdu, to je velká štědrost, toho si velice cením. Tak. Je ten velký pátek, tak no, pořád. To uděláme velký, no, tak. Tak. Ale normálně ten prostor samozřejmě by se našel přesně, jakože my máme všichni civilní práci, takže bohužel děláme to v podstatě na koleni jako amatéři večer, když po práci přijdeme ještě dělat v podstatě články, analýzy, víc třeba poslední článek na Aeronetu a tak dále, takže prostě je to hromada a i my to bohužel nestíháme, jedeme opravdu do posledního dechu v rámci rády, ale nebudeme to zdržovat, dáme prostor dalšímu posluchači. Ano, no, další volající je již na telefonu, svobodný vysílač, dobrý večer. Tak, můžeme. Dobrý večer. Dobrý večer. Ještě tam dva skladná, prosím vás pěkně, jestli já si vždycky Vítka, nějak tady máme přes ten internet. Prosím, zkumte si rádio, abychom nezdržovali a postupovali dále. Můžete klást otázku. Chci zeptat, že já jsem se hodně zabýval tou historií a měl jsem první otázku. Jakákoliv informace oficiální, skutečně, že by nějaký Ježíš Kristus existoval, podle mýho není. Dá se k tomu nějak vyjádřit? Děkuju. Děkujeme, my nevíme, jestli to je nějaká zdrojovací taktika, nebo... No, já k tomu řeknu jednu věc. Existence Ježíše Krista je potvrzená samozřejmě v mnoha manuálech a v mnoha záznamech takzvaného ještě římského Piláta. Tyhle ty spisy jsou všeobecně známé, jsou zdokladované křížově i ze svitků a ze spisů vlastně z tehdejší doby a tak dále. To znamená, o tom nikdo nepochybuje. Ale mě tady přišel na e-mail taková zajímavá věc, mi přišla, že tady vlastně paní píše, že na České televizi teď na Velký pátek, že dávají pořad o Židech, o nějakých židovských liturgiích a že to je na pořadu Fokus s panem Moravcem, že takový skandál v životě neviděla, kdy vlastně oni propagují Židy na Velký pátek, co bych, abych to jako prý já okomentoval. Já nevidím, co jako dávají na České televizi, ale víte, pokud někde je přítomný pan Moravec,
tak to je naprosto logické, to se nemůžete divit, co je tam, jako byste se divili, že v Africe jsou černoši. Tak kde je pan Moravec, tak se mluví o Židech a to je, tím je to dané. Jako jo, takže tomu se nedivte, to je to, jako já to nemůžu jako nějak konc. Já nevím, Vítku, ty tam máš někde puštěnou televizi, o co se jedná, nebo jak, nebo co, Seká, o čem já televizi tam... nemám, já televizi nemám, takže... Jo, jasně, samozřejmě, nebo Martin, jestli neví, jestli Martin nemá nějaké informace, nevím. Já 5 let nemám televizi. Tady mám, jo. Tak, nikdo televizi nemá, to je dobře, nevíme, ale samozřejmě víme, za koho kope a lidé to mohou vidět sami, ne, pana Moravce a v čích tendencích on dělá a propaguje. No, tak čekáme na další hovor. A hele, čekáme, už je tady, tak beru, Svobodný vysílač, dobrý večer, stlumte si rádio a můžeme jít na to, můžete položit dotaz. Dobrý večer, to jsou ještě jednu já. Já bych poprosil odpověď na druhou otázku, která zněla, jaká velká naděje je, že bude, že dojde ke spojení Berlín, Moskva, Peking. Děkuji, budu poslouchat. Jo, dobře, děkujeme. Děkuji. Tak zkusím děkuji. Zavěštit. No, jestli dojde ke spojení, tohle to je hodně věštění z křišťálové koule, protože ono k tomu spojování dochází vlastně už hodně dlouho, nebo minimálně od nástupu Vladimira Putina k moci jsou vysílány vlastně politické signály, ekonomické signály z Moskvy do Berlína, z Berlína zpátky. Změnila to samozřejmě vyvolaná krize na Majdanu. Cílem Majdanu, všichni víme, co bylo cílem Majdanu, bylo vhození destrukční kotvy mezi Rusko a Evropskou unii. Američtí neokoni věděli v roce 2013, 2014, napřed na konci roku 2013, věděli moc dobře, co se stane, když dojde k vyvolání revoluce na Ukrajině. To znamená, dojde k sesazení takzvaného, já nevím, proruského politika, kterým byl Viktor Janukovič, a dojde tam k násilnému nainstalování jednotlivých hloutkových představitelů, jako je Porošenko a všichni ti další. To znamená, byla tím vhozená kotva blok, jakýsi klín mezi zbližování Ruska a Berlína. Od roku 2013 to zbližování skončilo. Od okamžiku Majdanu. Proto se Američané tak aktivizovali na Majdanu, aby vhodili klín mezi přibližovací se politické mechanismy, které do té doby probíhaly mezi Moskvou a Berlínem. Jistě si vzpomínáte, jak největší přátelé byli Vladimir Putin a tady Frau Merkel, jakým způsobem oni mezi sebou to přátelsky všechno, a Putin v Mnichově 2008 měl opovídání a tohleto a sklidil bouřlivý potlesk a tak dále. Všechno bylo sluníčkem zalité takzvaně. No a potom přišel problém na Ukrajině a všechno už je zablokované od té doby. A Američané práskají bičem. No a někdo řekne Američané. No ne, Američané nejsou Američané. Jsou jenom prostředníci. Jsou samozřejmě sionisté. Protože přibližování chasidské Rusy k Berlínu by vlastně znamenalo dominanci chasidů. To znamená, že by převzali kontrolu nad Evropskou unií. A to nemůžou sionisté připustit. No a hlavním domem takzvaného domu Sion, hlavním kádrem je samozřejmě Rothschild. No a Londýn, ten to nemůže dopustit, ten to nesmí připustit. Takže z tohoto důvodu potom probíhají tady ty konotace, že nejdřív Brexit ano, potom Brexit ne, když se ukáže, že Rusko se nepodařilo zastavit. A protože se mu nepodařilo zastavit Rusko a jeho spojování s Berlínem, tak je třeba zrušit Brexit. A najednou ti sami, kteří podporovali Brexit a byli jakoby spolukonstruktéry Brexitu, tak najednou chtějí tomu šlapat na krk, chtějí šlapat na brzdu a tak dále a tak dále. To by bylo na dlouhé diskuze, na to opravdu nemáme čas, ale ta otázka byla, jestli dojde k nějakému spojení, ano, výhledově ano, ale jestli to bude za rok, nebo za 10, nebo za 50 let, to vám nikdo teď nedokáže říct, protože cokoliv, co přijde, tak se může okamžitě projevit jako zásadní mechanismus, který změní všechny podmínky globálního řízení během okamžiku. A jedním takovým okamžikem bylo 11. září, které v okamžiku změnilo procesy.
A takových okamžiků bude mnoho ještě. Mnoho a mnoho. To znamená, že nemůžeme teď věštit z nějaké koule a říkat, jestli nějaké procesy proběhnou, protože ani sionisté nejsou schopni je garantovat. Oni si mysleli něco a nakonec proběhlo něco úplně jiného ve vztahu k Rusku, které nejenom, že se nepodařilo izolovat, ale Rusko ještě navíc posiluje. A posiluje nejenom ekonomicky, ale posiluje i politicky v Evropě. A nejenom v Evropě. S tím nikdo v Londýně nepočítal. To by bylo ale na jinou diskuzi, takže dáme prostor dalšímu volajícímu. Tak zatím nikdo nevolá. Tak pokud nikdo nevolá, tak já bych tady měl dotaz s ohledem na to, co jsme probírali před písničkou, protože málo kdo z nás ví, že STB v posledních letech, a to se vracíme právě k tomu špionážnímu procesu ohledně nové novely zákona, která vstupuje v platnost, anebo kterou projednává právě Lubomír Metnar a další osoby z pozice tedy zpravodajské komunity, protože v posledních letech STB před plyšákem nasadila výpočetní techniku a potýkala se s velkými problémy, jak vyhodnotit ty velké soubory informací a dat, takový objem velký dat. Píše o tom generál STB Alois Lorenz, mimochodem v jeho vzpomínkách, které jsou knižně vydané. A Alois Lorenz tady popisuje právě systémové problémy, protože technika sice něco umí, ale nakonec stejně musí nějaký člověk ta data vyhodnotit a učinit nějaká rozhodnutí, protože to žádná umělá inteligence pravděpodobně nikdy za lidi nebude umět dělat, protože se budou podmínky a obsah těch informací velmi rychle měnit, narůstat, bobtnat a tak dále. Takže sice fungují společnosti, které se specializují jako na big data, ale jak takový objem dát, vyhodnotit, vytěžit tak, aby to vůbec k něčemu bylo a dávalo to smysl v podstatě, protože to je pršení nebo déšť střípků informací 10-100 000 denně. Jo. K tomu se používají takzvané neurální sítě. V programovacích vlastně velkých systémech se používají neurální sítě, které jsou, to jsou v podstatě, když se řekne, co je to neurální síť. Můžete si představit, že neurální síť to je v podstatě programovací síť, která má charakter obrovských paralelních výpočtových procesorů, které jsou zapojené v takzvaných několika stupňových nodech nebo uzlech, které dokážou mezi sebou jednak komunikovat a za druhé posílat si mezi sebou relevantní informace skrze prostředníka další jednotlivé uzly. Jsou neurální sítě, dají se realizovat buď na bázi transistoru, na bázi křemíkové bázy, ale jsou pochopitelně i první pokusy například v oblasti takzvané, oni to říkají, fotonové neurální sítě, které takzvaně excitují jednotlivé stavy a vlastně nabuzují jakousi dvounosnou frekvenci, to znamená, že dokážou nést informaci a přenášet dvě informace v jednom přenosu. To tady teď nebudeme rozebírat, velký přesah technologický. Jasně, už máme hovor. Tak... Ale, jasně. Ale jenom chci říct, že zpracování velkých dat v neurálních sítích dneska je otázka několika vlastně tisícin vteřiny. Mimochodem, víte, jaká je největší neurální síť dneska, která je realizovaná? Je to vyhledávač Google. Ten celý funguje na principu neurální sítě. Důkaz máte tím, nebo daný tím, že během zlomku vteřiny po odeslání vašeho dotazu se vám objeví a zobrazí miliony výsledků. Protože ty výsledky vám na základě jednoho jediného dotazu poskytne a vygeneruje neurální síť Google. Jak to, vypadá, ale v rámci stringu řetězce toho slova, to není nic inteligentní. No samozřejmě, ale tohle to funguje normálně u člověka. Když u člověka řekneš, kde jsi byl minulý rok na dovolené, to znamená, to je stringová otázka, tak mozek ti vyzvedne z tvé paměti z neurální sítě obrazy sluncem a zejména otravnými turisty, zaplavenými plážemi z minuloroční dovolené někde, já nevím, někde v Jugoslávii, nebo tomu říkají Chorvatsko dneska, odmítám říkat Chorvatsko, říkám Jugoslávie pořád. Takže to je právě ta neurální síť. Na základě stringu, na základě dotazu se vrací komplexní odezva.
To jsou neurální sítě. To znamená, oni tomu říkají word fence, to znamená brána nebo plot, který je sestavený ze slov. To znamená, na plotu jsou slova a za tím plotem je farma řešení. Jo, ta farma. A na zavolání jednoho slova přiběhnou výsledky podle daného slova. To je neurální síť velmi, velmi, velmi primitivně přiblížená, jak to funguje. Na to nemáme čas. Opravdu musíme dát prostor dalšímu volajícímu. Potom by lidi křičeli, že se vybavujeme, vykecáváme a tak dále. Já jsem právě to chtěl zaplnit tu pauzu na to vákum, když nikdo nevolal. Ještě za tím plotem není farma bitcoinů, mimochodem. No, pojďme dál, pojďme na další dotaz. Jdeme dál, svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, počujete ma? Ano, můžete. Ty je posluchačka z Arizony. Já bych som odbočila o témy, dobrý večer. A chtěla bych se spýtat, či pan VK nevie, o informácie ohľadom posunu magnetického pola. Či ten efekt bude synergistický spolu so zvýšenou aktivitou slnka a či to bude o mnoho zápornejšie ovplyvňovať tú teplotu na Zemi a znižovanie objemu vody. Mohli by ste mi dať nejakú odpoveď o tom toho? Ďakujem. No dobře, já děkuju. Jdeme do Arizony, krásnou měkkou slovenčinu. No taky, taky zdravý jméno do Ameriky. Já bych chtěl k tomu říct, že zase z hlediska, dívám se na to zase jako technolog, bude záležet na tom, ani ne tak, jako jestli dojde přepolování, jako spíš jde o to, kde se po ustálení toho procesu přepolování zastaví jednotlivé póly. To bude rozhodovat totiž do značné míry o životě a smrti. A z jakého důvodu? Tam totiž, kde budou póly, tam takzvané magnetické siločáry vstupují do země, do centra země a právě tyto siločáry vytvářejí něco potom ve vesmíru, v prostoru, jakýsi magnetický obal země, kterému se někdy také říkají takzvané Van Allenovy pásy, to jsou ty vnější části vlastně tady toho, řekněme, magnetoidu, kdybychom byli technologové magnetoid, tak bude záležet na tom, kde budou vlastně tyto póly umístěné. Protože v historii, v dávné historii došlo několikrát k přepolování pólů na planetě Zemi, to je vědecky prokázané, z jednotlivých vlastně stuhlých usazenin vlastně v lávových polích a v různých takzvaných těch usazeninách, kdy probíhaly vlastně tektonické činnosti a seismická činnost, tak vlastně vědci vidí, že magnetické částice v různých vrstvách a časových obdobích jsou zmagnetizované jinak. Já jsem četl ten článek a tam vlastně uváděli, že je zdokladováno, že byla asi 2 až 3 přepolování magnetických pólů za několik stovek milionů let. No a co je důležité, to přepolování v podstatě, kdyby se jako ukončilo tím způsobem, že by póly se nacházely na místo na severním ledovém pólu a na jižním pólu v Antarktidě, tak kdyby nedošlo k plnému otočení, to znamená o oněch 180 stupňů, kdyby to bylo jenom částečné, tak by dokonce hrozilo, že při tady tom nepravidelném pootočením by se tyto póly ustálily například nad střední Evropou, by byl třeba severní pól a jižní pól by byl na druhém konci planety. Když se podíváte vlastně na Evropu, tak to by bylo někde v prostoru Austrálie a Nového Zélandu. Tam by byl umístěn jižní pól. No a všichni víme, co se děje vlastně v těchto pólových oblastech. Ty nejsou chráněny proti tvrdému radiačnímu záření ze slunce. To znamená, veškeré tvrdé záření by procházelo ve velké části, v značné části vlastně v těchto prostorech vlastně pólů by dopadalo na území Evropy a na druhé straně v Austrálii a na Novém Zélandu. To je jenom příklad. To znamená, že jaké by to mělo vlivy? No především samozřejmě na podmínky k životu například v celém prostoru, já nevím, Evropy. No a znova, zase, když se odkážu na ten článek, tak tam bylo uváděno, že ta změna byla velice rychlá, ale pozor, v geologickém
měřítku chápání. Ta okamžitost tam je vyznačena, že trvala zhruba 10 000 let. Jo, 10 000 let, což je z geologického hlediska, to je hned, ale z hlediska člověka je to obrovská doba. To znamená, když 10 000 let se bude pomalu a pomalu 10 000 let posouvat o pár centimetrů severní a jižní pól, no tak je to proces velice pomalý, ale velice zničující a destrukční, protože ta čára vlastně vstupu se bude posunovat více a více na jih k Evropě a bude vlastně umožňovat, aby tvrdá radiace ze slunce dopadala přímo na povrch vlastně těch vstupů jednotlivých pólů. To jenom jako z technologického hlediska velmi zjednodušené, jakou hrozbu může toto přepolování nebo proces, ta fáze toho přepolování vyvolat. No to by bylo na jinou diskuzi, zase znova se na to odkážu, na to nemáme čas, to jsou velké přesahy, musíme dát prostor dalšímu volajícím. Tak, tak, tak. No, počkáme, hned jak někdo zavolá, protože počítám, že to bude hnedky teďky. Těch věcí je spousty a jak jsi říkal, ono to souvisí i to přepalování, jak byly právě glaciál a interglaciál, doba ledová a zase ty doby tepla, mohlo to i s tím ano, souviset. Ano, přesně tak. Jo, výborně. Tak 5 minut dokonce, doufejme, že někdo zavolá, protože přece jenom lidé volají těsně před koncem. No, a lidé se dívají na českou televizi, na pana Moravce, on tam prý tak krásně hovoří, no, kdo by poslouchal nás, ne, já to vidím naprosto jasně, pánové. Tak si nevšímám no, vidíte to, jak to hezky zvoní, tak jdeme na to. Svobodný vysílač, dobrý večer, můžete položit dotaz. No, zdravím, tady je René Colorado, zdravím vás, pánové. Chci se zeptat VK na to, na ten meeting, co má mít Vladimír s norským prezidentem, se severním korejským prezidentem a příští týden 24. OK, díky, bye. Děkujeme. Zdravíme do Colorado Springs, nebo nevím, odkud pán volal, ale zdravíme. A no, jako co z toho bude? No, tak znovu říkám, Donald Trump dělá procesy, které jdou proti americkým neokonům. Je to naprosto zjevné, protože on je kádrem takzvaných, můžeme tomu říkat, onoho křídla chasidů, to znamená židů s velkým Ž. On je jejich kádrem, stejně jako Vladimír Putin. To je tandem, de facto světový tandem, bychom mohli říct. No a on, když pomůže zažehnat konfrontaci a především jakoukoliv americkou vojenskou aktivitu na území Korejského poloostrova, no tak tím zabrání neokonům v rozpoutání války. No a co by to znamenalo rozpoutání války na Korejském poloostrově? No přinesení destabilizace na hranice Číny. To je přece to hlavní, co by v podstatě zabránilo čemu? No realizaci projektu Východ-Západ. To znamená onoho, řekněme, antagonistického globálního projektu, který konkuruje novému světovému řádu NVO. To jsme říkali minule, jak je ten rozdíl. Sionisté chtějí NVO a tenhle ten systém Východ-Západ by de facto měl ukotvit novou globalizační kotvu, která by byla rozložená mezi Berlín, Moskvu a Peking. To je největší ohrožení pro plán NVO, to znamená pro sionistický plán. No a jak ten plán zhatit? No, že budeme destabilizovat Německo, že budeme destabilizovat Rusko okolo jeho hranic a že budeme destabilizovat Čínu. A když to nejde vevnitř v Číně, tak alespoň kde? No okolo čínských hranic. No a kdo je u čínských hranic? No Severní Korea. Takže Trump má za úkol zabránit válce. Proto jedná s Kim Jong-unem, proto se snaží stabilizovat procesy. No, jak říká Millerova zpráva, která je pro něho skvělým výsledkem, mu hodně uvolní dýchání,
a hodně mu pomůže do jeho šancí na reelekci, na znovu zvolení. No, protože to už bude velmi brzy a já říkám, tohleto je už v podstatě jakoby nastavené tak, jakoby takové to kolečko nebo předkolečko před prezidentskými americkými volbami příští rok na podzim, v listopadu. Protože teď už se vlastně finišuje, to už je málo času, teď už tohleto, že jo, bude květen a tohleto začnou primárky, přípravy na primárky a tohleto všechno, takže tohleto je pro něho dobrá zpráva, že Millerova zpráva dopadla dobře, že jako se ukázalo, že nespolupracoval s nějakou ruskou mocí a že nebyly ovlivněny volby a tak dále, ale to neznamená, že neokoni jakoby nějak zprásknou ruce a řeknou, tak teď jsme byli poraženi a končíme. No to v žádném případě. Oni budou hledat další způsoby a další cesty, jak prosazovat své zájmy. No a pokud mluvíme o zájmech neokonů, to jsou zájmy světového sionismu. Protože zase ti neokoni, američtí neokoni, jsou zase jenom prostředníky pro prosazování zájmů domu Sion. To by bylo na dlouhé povídání, na dlouhou diskuzi a na to nemáme čas, protože máme přesně 22 hodin. Takže pokud není další telefonický dotaz, tak bychom asi to ukončili a rozloučili se. Co říkáš, Vítku? Já si také myslím, Martine, máme dotaz? Nemáme. Zatím ne. Tak se asi rozloučíme, takže my vám děkujeme, milí posluchači, za vaši přízeň, kterou nám zachováváte, že sdílíte hlavně naše pořady ze sociálních sítě na sociálních sítě Facebook, z kanálu YouTube. My se budeme snažit umístit tento pořad co nejdříve na YouTube, abychom mohli vám poskytnout tu možnost, aby se sdíleli nás s vašim přátelům, takže si nenechávajte určitě tyto informace pro sebe, sdělte je prosím dále, sdílejte je dále, tak aby se naše komunita rozšiřovala. A zároveň vám tedy děkujeme za vaše telefonáty, za vaše dotazy, za vaši podporu a přejeme vám příjemný večer, přijde hezký víkend a těšíme se s vámi příští pátek opět po 19. hodině se smrští dalších informací, které se určitě odehrají tento i následující týden. Děkuju, zdravím vás, děkuju Martin za vysílání, VK taky tobě děkuju, přeju hezké Velikonoce, příjemně strávený víkend, prodloužené volno určitě a ještě ti předávám slovo nakonec. Já se s tebou také loučím, Vítku, i s tebou, Martine. Loučím se se všemi posluchači a se všemi čtenáři Iron2.cz. Já vám přeji krásné prožití velikonočních svátků vám i vašim blízkým, vaší rodině, vašim dětem. Budu rád, když si nás příští týden opět naladíte. Doufáme tedy, že opět od 19 hodin, že tady budeme včas a probereme samozřejmě všechna aktuální témata, která proběhnou od této chvíli až do příštího pátku. Takže pro tuto chvíli vám přeji krásnou dobrou noc. Také, dámy a pánové, toť vše, mějte se krásně, čekám na další studio, až se nám ohlásí a zase je to jenom na vás a za každou podporu děkujeme. Naslyšenou a naviděnou. Vážení přátelé, milí posluchači, tato relace vznikla díky vaší pomoci, díky vašim dobrovolným příspěvkům. Děkujeme. Toto je jediný způsob, jak zůstat svobodným vysílačem CS.